Vážení přítomní, je to neuvěřitelné, ale tato žeň objevuje 40. v pořadí. Zahájíme citátem, který jsem nedávno našel a který mi připadá velice případný. Je to definice toho, kdo je to vědec. Vědec je člověk, který do oběda zápasí s hladem a po obědě se spánkem. Kupodivu tam není napsáno, s čím zápasí večer, takže já připojuji, že večer zápasí s popularizací příslušného vědeckého oboru, což je právě tento případ. A myslím si, že to slovo zápasí je velice případné, protože tato přednáška, jak většina z vás, kdo jste tady už někdy byli, je v podstatě šílená. V jednom večeru a v necelých 2 hodinách se snažit zobrazit, co se odehrálo v astronomii za poslední rok, je téměř nemožné. Na rozdíl od Járy Cimrmana, který, když měl svou kočovnou divadelní společnost, tak zajišťoval, aby byly zamčeny oboje dveře, aby mu diváci neutekli předčasně, tak já to udělat nemohu, protože jsem se ptal bezpečnostního technika Hvězdárny a ten mi to nepovolil. Takže o to je moje situace obtížnější. Proto začneme rychle, abychom se dostali aspoň do poloviny ještě při dobrém vědomí. V loňském roce byly publikovány nové údaje o stáří některých objektů sluneční soustavy a především sluneční soustavy samotné. Ty údaje jsou založeny vesměs na takzvané rádiové chronologii, která využívá radioaktivních rozpadů a toho, že známe poločasy rozpadů jednotlivých prvků. A ty hodnoty jsou nyní neobyčejně přesné, takže například stáří sluneční soustavy jako objektu je nyní známo s chybou pouze 200 000 let. Může se vám to zdát hodně, ale když vidíte, že samotné stáří sluneční soustavy je více než 4,5 miliardy roku, tak je to fakticky úžasná přesnost. Ukazuje se, že od chvíle, kdy se vytvořila protoplanetární mlhovina obsahující prach a plyn, k tomu, než vznikla naše Země, uplynula relativně, když to bereme v těchto mírách, krátká doba, protože v tomto stáří už existovala Země jako kosmické těleso, čili když se podíváte na ta čísla, tak vidíte, že se utvořila asi za 23 milionů roků, čili poměrně rychle. I toto číslo je známo dosti přesně. Pak další velká událost, která se týká naší Země, je náraz tělesa, kterému říkáme praměsíc, což byla v podstatě menší planeta, asi zvící dnešního Marsu, která se se Zemí tečně srazila 42 milionů roků po tom, co se Země už z větší části utvořila a dotvořila Zemi tím způsobem, že vlastně část pláště byla zničena, vypařila se a z tohoto pláště se, a pochopitelně z materiálu praměsíce, se stalo těleso, které nejprve bylo v podobě prstence kolem Země a ten prstenec se potom poměrně rychle zbalil na dnešní měsíc. Takže tato čísla jsou tak přesná, že už další zpřesnování se mi zdá dosti obtížné, ale také možná už nemá ani velký smysl. Ta čísla už zřejmě budou dosti blízká definitivní. Další planeta, která loni budila obrovskou pozornost, byl Mars. A to z jednak z důvodu pozorovatelského pro pozorovatele laiky, protože 7. listopadu loňského roku se odehrála další velká opozice Marsu v datum, které je případné pro rudou planetu ve vzdálenosti 69 milionů kilometrů od Země. To sice není nejblíž, je to horší, než to bylo před 2 lety v roce 2003, kdy si jistě vzpomenete na tu Marsománii kolem hvězdáren, kdy lidé chtěli vidět Mars nejblíže za poslední 60 000 let. Ale ve skutečnosti tato opozice z roku 2005 byla pro nás, pozorovatele na severní polokouli, výhodnější, protože Mars byl v severní části své dráhy na ekliptice v souhvězdí Berana. To znamená, že jeho průměr byl sice jenom 20 obloukových vteřin, předtím to bylo 25 obloukových vteřin, ale za to bylo daleko výše na nebi a to znamená menší deformaci neklidem ovzduší, proto to pozorování bylo daleko příznivější. Podobně příznivá opozice bude až v roce 2020, to znamená opět ta severní, kdy bude Mars u nás vysoko na nebi. Pochopitelně, že vědecké výsledky se dneska získávají především pomocí kosmických sond, případně vozítek, která jsou na Marsu, takže v loňském roce byly publikovány nové údaje ze sondy, kterou tam poslali Američané už před řadou let, to je Mars Global Surveyor. Tato sonda snímkuje z oběžné dráhy Mars a protože se podařilo softwarem zlepšit navádění kamer, které sledují i vlastně tu změnu, k níž dochází vlivem pohybu, oběžného pohybu sondy kolem Marsu, tak aby snímky byly úplně ostré, tak se opět zvýšila rozlišovací schopnost těch snímků na neuvěřitelného půl metru. Při této
rozlišovací schopnosti se podařilo zobrazit z oběžné dráhy přistávací moduly Vikingů, které tam přistály už někdy kolem roku 1976. A další sondu, která spadla, to byl ten Mars Polar Lander. To byla sonda, která sice havarovala, ale zachovala se v celku, takže je teď vidět na povrchu, kde vlastně dopadla. Potom to vozítko, které tam bylo dříve, to znamená Pathfinder, tedy přesně řečeno jeho přistávací modul, ten, z kterého potom to vozítko vjelo. A konečně i současné rovery Spirit a Opportunity, které na Marsu dosud pracují, a dokonce jsou vidět i dráhy, jak se terénem pohybují, tak ty stopy v terénu jsou patrné z oběžné dráhy. To je vlastně fantastické a má to velký význam i pro přesnou lokalizaci jednotlivých míst, která se zrovna na Marsu zkoumají. Jak už víte od Lenska, tak se dlouho myslelo, že velmi brzy ta vozítka skončí prostě proto, že jsou napájená slunečními panely a ty sluneční panely se postupně zanášejí pískem a prachem, který na Marsu neustále díky větru se pohybuje. Naštěstí díky větru se to podařilo i očistit, a to z toho důvodu, že v čistém vzduchu vzniká úkaz, kterému říkají meteorologové v takové hantýrce tančící derviši. To jsou tedy ti Marťané, kteří čistí panely. Jsou to v podstatě svislé vzdušné proudy, které mají tvar kornoutu a ta špička dopadá až na Marsův povrch. A když se trefí na ten panel, tak ho opravdu velmi důkladně očistí. Zde jsou vidět ta čísla. Zatímco úbytek výkonu panelů během prvního roku existence byl přibližně 40%, a kdyby to bylo 60%, tak už by nestačili dodávat dostatek množství elektřiny pro všechny přístroje na palubě. Tak tím čištěním, těmi tančícími derviši se to zlepšilo a ten úbytek výkonu po jednom roce je teprve 7%. A zřejmě se to bude čistit periodicky, doufám, že na to je i nějaký harmonogram, tak jako to mají třeba u McDonaldů, a že to prostě vždycky pěkně vyčistí. Jednomu z těch vozítek se podařilo počátkem loňského roku zobrazit na povrchu Marsu meteorit. Prostě jelo to kolem balvanu a ukázalo se, že jde o meteorit železoniklový, proto se to poznalo tak snadno. Je to první případ, kdy je možné zkoumat meteorit na jiném kosmickém tělese takhle zblízka. Je to v kráteru Endurance. Opportunity měl problém, protože uvízl v závějích písku 26. dubna loňského roku a vyhrábával se z toho až do 4.7., tedy vyhrábával se na Zemi, protože se to všechno simulovalo na Zemi a pak se to prostě skutečně podařilo z té závěje to vozítko vytáhnout. Další významný výsledek je, že se oběma těm vozítkům podařilo pozorovat už několikrát, už jim šestkrát, přechody měsíců Phobose a Deimose přes sluneční kotouč. To umožnilo zpřesnit jejich dráhové elementy, protože se znal přesně čas toho přechodu. Takže se ukázalo, že dosavadní efemeridy měly chyby od 11 do 38 km v té délce pohybu měsíce kolem Marsu, a to se nyní podařilo zpřesnit o dva řády. Další výsledky získala sonda, která nebyla tak populární, nebo možná, že není dodnes, a to je sonda evropská, kterou vypustila Evropská kosmická agentura ESA. Jmenuje se Mars Express a tato sonda má mnoho přístrojů nové generace, které umožňují z oběžné dráhy neuvěřitelné věci. Především se podařilo přesvědčivě dokázat mineralogickou dálkovou analýzou, že na Marsu jsou určitě minerály, které vznikly při působení vody, anebo dokonce obsahují vázanou vodu. Jsou tam také sulfáty a je tam něco, co by se dalo nazvat jako sádra. To všechno jsou materiály, které mohou existovat jenom právě proto, že musela být na Marsu v minulosti tekutá voda, a to nejpozději před 1 miliardou roků. Pochopitelně je velká záhada, kde se tam ta tekutá voda vzala, ale to bude předmětem dalších výzkumů. Ukazuje se, že celkový terén na Marsu, jeho vzhled, se mění pod působením těchto činitelů. Padá tam sníh a zase taje. Je tam mnoho ledu, zejména v polárních čepičkách, ale také na úbočích některých sopek. A neustále tam vane vítr proměnou rychlostí, takže například písečné přesypy se neustále skutečně přesypávají. Proč je ta morfologie tak zajímavá? To souvisí také s tím, že na Marsu dochází k velkým klimatickým změnám, protože na rozdíl od Země, kde sklon rotační osy k rovině zemské dráhy je konstantní, nebo víceméně konstantní, ta rozkmit je asi jeden stupeň,
tak u Marsu ten rozkmit je 60 stupňů, takže někdy ta osa je úplně svislé k oběžné dráze a někdy je hodně šikmo. A následkem toho se mění oslunění jednotlivých částí Marsu a proto také počasí kolísá ve velkých mezích. Takže to přispívá pochopitelně také k té složité morfologii. Dalším činitelem je potom sopečná činnost, která je dokumentována obrovskými štítovými sopkami na Marsu, které byly rozhodně v činnosti v dávné geologické minulosti Marsu, ale možná i zcela nedávné. Dneska jsou právě na základě výsledků sondy Mars Express dobré důkazy o tom, že sopečná činnost na Marsu byla rozsáhlá ještě před pouhými 10 miliony lety, což je téměř současnost, a Olympus Mons, což je největší sopka celé sluneční soustavy, tak ta sopěla naposledy nejpozději před 2,5 miliony lety. Na úbočích této sopky byly objeveny ledovce, které ovšem nejsou na povrchu, jsou přikryty prachem, ale díky dálkovému průzkumu se dá i takový ledovec odhalit. Takže ty ledovce pochopitelně také tím, jak sklouzávají do údolí, tvarují tu krajinu. Následkem sopečné činnosti se potom skutečně může ohřát led natolik, že se z něho stane tekutá voda, a když je to hodně kryto nebo když je to v hlubokých údolích, tak ta tekutá voda tam nějakou dobu vydrží. Druhý důvod ohřevu mohou být impakty velkých těles, velkých planetek sluneční soustavy, ke kterým docházelo zejména v rané fázi vývoje Marsu, takže i tehdy tam mohla být z tohoto hlediska voda poměrně hojná. U ledovců se objevily i morény, které známe z pozemských ledovců. A jedno zamrzlé jezero, které má velké rozměry 800x900 km a stáří pouhých 5 milionů roků. Stereoskopické snímky Marsu Expressu, pořízené pro kanion Valles Marineris, ukázaly, že je to nejdelší kanion zase v celé sluneční soustavě, který známe. Má délku 5000 km, šířku až 100 km a hloubku do 9 km, takže proti tomu ten Grand Canyon v Kolorádu, ten je proti tomu docela jako nic. Sonda se také dostala do blízkosti měsíce Phobos, prolétěla kolem něho ve vzdálenosti asi 200 km, takže pořídila snímky povrchu Phobose s rozlišením 20 metrů. A z geologického hlediska se ukazuje, že Mars se vyvíjel asi prvních 50 milionů let své existence, čili o něco déle než Země, kde se postupně diferencovalo jádro, plášť a kůra, jako to známe u Země. Velká geologická aktivita je doložena zejména z první miliardy let existence Marsu. Podívejme se nyní na Saturn. Tam se odehrávaly pochopitelně ještě důležitější věci, nové, z toho důvodu, že, jak víte, v polovině roku 2004 k Marsu se dostala sonda Cassini. A ta nejprve při svém příletu zkoumala některé měsíce a potom samotný Saturn. A hlavně koncem roku 2004 na Vánoce vypustila evropskou sondu, evropský modul Huygens, který se postupně dostal do blízkosti Titanu a 14. ledna loňského roku sestupoval na padáku po dobu 2,5 hodin Titanovou atmosférou, až přistál na povrchu. Asi 70 minut byl schopen vysílat z povrchu Titanu, než se odmlčel. Tak se podařilo mimo jiné zpřesnit rozměry Titanu, takže jeho průměr je 5151 km. Ukázalo se, že v atmosféře prší, ale prší tam uhlovodíky tekuté. Na povrchu byly objeveny uhlovodíkové balvany a ledové hroudy s průměrem do 150 mm. Ta půda na povrchu Titanu se zdá být zasolená. Místy je mokrý jíl a vlhký písek, ale tu vlhkost způsobí pochopitelně to, co tam může být tekuté, to znamená opět metan. Sonda sama přistála zřejmě do bláta, naštěstí se nepřevrhla, takže mohla vysílat. Z oběžné dráhy je vidět spousta hlubokých koryt, delty a jezera, čili útvary, které svědčí o přítomnosti tekutiny, která tekla nebo aspoň někdy tekla po povrchu Titanu. Patrně skutečně jde zase o metan. Není tam však žádný oceán, jak se kdysi odborníci domnívali, když plánovali tuto misi. Je to poušť, která má průměrnou teplotu minus 180 stupňů Celsia, ale tlak atmosféry na povrchu je vyšší než na Zemi, což je svým způsobem úžasné. Jak vidíte, je to téměř 1,5krát vyšší,
tlak, než který normálně máme v atmosférický tlak na povrchu Země. A ta vlhkost, tedy ta metanová vlhkost, je 50%. Chemickým rozborem byly zjištěny molekuly, které jsou, jak říkáme, prekurzory života, čili obsahují velké množství atomů uhlíku, až 7 atomů uhlíku v molekule. Jsou tam také nitrily, čili to jsou stavební kameny, které potom mohou sloužit pro vznik aminokyselin a tak dále, čili to je trochu nadějné pro eventuální hledání, jak život vznikne, i když zatím pochopitelně neexistuje žádný přímý důkaz, že by tam na Titanu nějaký život byl. Vítr na Titanu vané východním směrem je u povrchu mírný, ale s výškou nad terénem stoupá. Ve 120 km byl naměřen vítr rychlostí 430 km v hodině. V atmosféře se dají pozorovat bílá mračna, která patří metanu. Zjistilo se, že troposféra rotuje rychleji, než jakou rychlostí se otáčí Titan kolem své osy. Jinak jsou tam rozmanité tekutiny, které patrně všechny souvisí s těmi tekutými uhlovodíky. Byla tam objevena tektonika pozemského typu, čili něco jako takové pláty, desky, které se mohou vůči sobě posouvat. Jsou tam ovšem impaktní krátery, ale není jich nějak mnoho, což svědčí o tom, že terén na Titanu se stále vyvíjí geologicky pod působením vnitřních nebo vnějších vlivů. Z vrchu bylo vidět ve výškách kolem 500 km jakési kouřmo, potom dokonce větší zákal. V 60 km nad Titanem je ionosféra a ta mračna, o které jsem hovořil, jsou ve výškách od 17 do 20 km. Byl tam objeven také objekt, kterému se říká kryovulkán, tedy vulkán, který sobtí při nízké teplotě. Průměr té kaldery je asi 30 km a metan je rozmetáván do vzdálenosti až 1200 km od kaldery. U jižního pólu byla objevena světlá skvrna, která zřejmě odpovídá ledovému jezeru o rozměrech 230x70 km. Samotná sonda Cassini stále pracuje, jak dobře víte, a v loňském roce bylo publikováno prvních 13 vědeckých prací, které se týkaly výsledku sondy Cassini během toho roku. Takže především se ukázalo, že se zpomalila rotace Saturnu, což je trochu překvapující. Ona se ta rotace ovšem těžko měří, protože nemáte nějaký pevný útvar, vidíte pouze mračna. Takže se to většinou dělá oklikou přes změny magnetického pole, protože ty vznikají dynamem a to dynamo se musí nějak otáčet nějakou rychlostí. Takže teď se točí planeta po čtvrtstoletí odměření Vikingů, odměření Voyagera 2 se točí o 6 minut pomaleji udělat tu otočku než tehdy. V atmosféře Saturnu pozorujeme velmi rychlý vítr o rychlostech až 1350 km v hodině. Dále byly zjištěny silné proměnné úkazy v magnetosféře. Jsou tam vidět polární záře, které vznikají působením slunečního větru, který dopadá na Saturn rychlostí 400 km za sekundu. A byly tam pozorovány také změny v té samotné atmosféře i v konfiguraci mračen a podobně. Chybějí tam vzácné plyny. Atmosféra je převážně tvořena dusíkem a metanem. Pokud je o proslulé prstence, tak se ukázalo, že jsou tvořeny částicemi různých rozměrů, ale vesměs velice malých. Ty částice rotují kolem vlastní osy, a to 10x až 100x za jeden oběh kolem Saturnu. A ta osa přitom je buď kolmá ke Slunci, to platí pro malé částice, a pro ty trochu větší platí, že je kolmá ke dráze oběžné. Když byli u Saturnu Voyagery, tak objevili v těch prstencích zvláštní útvary, takové tmavé radiální útvary, kterým se začalo říkat špice, protože trochu připomínají jako špice, jako paprsky u kola. A ty špice byly vidět vždycky po dobu několika hodin, jak se skutečně otáčejí kolem vlastní planety. Naproti tomu Hubbleův kosmický teleskop, který měl postupně tak dobré rozlišení, že mohl ty špice sledovat také, tak zjistil, že v roce 1998 zmizely a nebyly vidět. Naproti tomu zase Cassini v září loňského roku je poprvé uviděl a to zřejmě souvisí s tím, jak se mění podmínky viditelnosti těch špic, čili oni jsou tam vlastně stále, ale záleží na tom, jak se, z které strany se vlastně zrovna na prstence díváme, zda máme šanci je spatřit. Protože jde o nabitý prach elektricky,
který právě kvůli tomu levituje mimo tu hlavní rovinu prstencu a tím vytváří ten zvláštní stín jako paprsek. Pozemské radary jsou schopné sledovat prstence od října roku 1999, kdy se otevřelo takové jakési vyhlídkové okno pro radar v Arecibu, to je nejmocnější, nejvýkonnější radar, který má ovšem určitá omezení daná tím, že ta primární plocha, ta kulová plocha antény je pevná, jak víte, a jenom mírně můžete hýbat ohniskem, takže nemůžete pokrýt celou oblohu. A následkem toho to okno pro pozorování je v nejlepším případě široké, časově široké asi půl hodiny za den. Takže musíte to stihnout velice rychle a v předem připraveném čase. To okno se uzavře v únoru roku 2008 a pak zase nebude možné radarem pozorovat Saturn, tedy Saturnovy prstence. Z toho se dá odvodit, že tloušťka toho hlavního prstence je menší než 50 metrů a největší balvany v něm jsou menší než 5 metrů, takže je to opravdu velmi plochý prstenec. Kromě toho existuje nový prsten, který byl objeven posléze, to je prsten, který označujeme písmenem F. Ten je velice jemný, ale má svého pastýřského nebo pasteveckého měsíce, kterým je Prometheus. Ten Prometheus má excentrickou dráhu a vždycky po necelých 15 hodinách se vnoří do toho prstence, poruší ho gravitačně a zase z něho vyběhne ven. Takže ten prstenec má velmi zvláštní nepravidelnou strukturu, která se ještě časově mění, takže to je velmi pěkný úkol pro nebeské mechaniky, aby si s tím vyhráli. Když sonda Cassini letěla k Saturnu, ještě nebyla u cíle, tak po cestě potkala nejvzdálnější družici Saturnu Phoebe, to bylo už v polovině června roku 2004, a z toho se ukázalo, že tato družice má nepravidelný tvar, silně skloněnou dráhu, takový typický průměr je 220 km, ale je to jenom jakási průměrná hodnota, a hustota v jednotkách hustoty vody je 1,6. Protože ta dráha je navíc retrográdní, tak je zcela jisté, že Phoebe je fakticky zachycená planetka, jak je typické právě pro zachycené planetky ostatních velkých planet. Další zajímavý měsíc, který byl zkoumán, je Iapetus, kde na rovníku byl objeven velmi dlouhý horský hřbet o délce 1300 km a výšce 20 km nad okolním terénem. Iapetus, jak známo, je jediný měsíc, který má nestejně světlé polokoule. Ta přední ve směru pohybu je temná a její albedo, čili odrazivá schopnost, je pouze 4%. Obsahuje zejména na svém povrchu oxid uhličitý a organické látky. Zatímco zadní je jasná, má albedo 0,4, čili 10x větší, a to je normální vodní led. Proč ovšem to také je rozdělené, to se zatím netuší. Hustota Iapeta je nízká, 1,1 hustoty vody. Ještě větším překvapením snad byl měsíc Enceladus, který má průměr 500 km. Na němž byly objeveny rovnoběžné tektonické praskliny. Potom sopky, které jsou ovšem v podstatě zmrzlé, protože jak vidíte, ty teploty nejsou nijak moc, 80 až 110 kelvinů, ale nejteplejší jsou právě nad póly nebo na pólech, což je úplně v protikladu s tím, jak to známe z ostatních těles sluneční soustavy, kde póly bývají nejchladnější. Není zcela jisté, zda Enceladus má nebo nemá atmosféru, jsou tam jakési stopy atmosféry, možná, že jenom někde. Za to je určitě jasné, že má magnetické pole a je nejsvětlejším ze všech měsíců Saturnova systému. Nemá skoro žádné krátery a to znamená, že jeho povrch je přetvářen neustále a můžeme jenom spekulovat, čím to všechno může být. Rozlišení těch snímků je přitom vynikající, až 4 metry se podařilo získat rozlišení. Pak je tady ještě přehlídka dalších měsíců, které byly zkoumány zblízka. Já bych tady připomněl jenom ten poslední Hyperion, který je zase hodně odchylný od koule. 250x360 km jsou hlavní rozměry. Na rozdíl od Encelada však obsahuje velmi hluboké krátery a jeho zvláštností je, že nemá rotační osu. Prostě on se převaluje chaoticky na své dráze, tak jako když se prostě by člověk válel, kdyby vypadl třeba z auta nebo z autobusu při těch různých honičkách, tak nějak takhle se pohybuje Hyperion a to je zase pochopitelně velká výzva pro nebeskou mechaniku. Přestože většina výsledků o Saturnu se získává dnes o běžné dráhy, tak se do téhle soutěže vnořily i pozemní dalekohledy. Je to obří japonský dalekohled 8-metrový Subaru na Havajských ostrovech a další přístroj Gemini.
které ve spojení s adaptivní optikou objevily 13 nových družic Saturnu. Jsou to družice malinkaté, mají průměr zhruba kolem 5 kilometrů. Jedna z nich je blízko Saturnu, takže má oběžnou dobu 60 dne. Ty ostatní jsou naopak velmi daleko a mají oběžné doby mezi 2 a 3,7 roku. Cassini se ovšem také zasloužila o další objevy družic, takže jich objevila 6, a to mezi v té mezeře mezi prstenci a Enceladem. Takže v tuto chvíli Saturnova družina obsahuje 56 družic. Ten další titulek Pluto a konkurence nejprve hovoří o tom, že se podařilo získat některé nové údaje o tomto nejvzdálnějším planetárním dvojčeti sluneční soustavy. Pluto, jak víte, má průvodce Charon, který je relativně dosti veliký proti Plutu, takže někdy se hovoří o dvojplanetě. Je skoro jisté, že tato soustava vznikla srážkou, čili že tam došlo k nějakému kosmickému kulečníku, při kterém vlastně zbyl Pluto s Charonem jako vítěz. Jelikož 11. července loňského roku byl pozorován zákryt hvězdy Charonem, tak bylo možné odtud určit rozměry Charonu a vyšlo, že je větší než 1180 km, což je poměrně hodně. A Hubbleův kosmický teleskop překvapil tím, že v květnu loňského roku oznámil objev dalších dvou družic, přirozených družic, tedy dvou měsíců Pluta. Takže Pluto v této chvíli má celkem 3 měsíce. Jelikož tam byly archivní snímky, tak se podařilo poměrně rychle určit rozměry dráh, 65 až 49 tisíc kilometrů. Charon sám je asi 20 tisíc kilometrů od Pluta. A oběžné doby jsou 38 a 26 dní, Charon má něco přes 6 dní oběžnou dobu. Hubbleův teleskop prohlédl celé okolí Pluta až do vzdálenosti 100 obloukových vteřin a do 27. hvězdné velikosti už nenašel žádné další těleso, takže pokud by tam byl ještě nějaký měsíc, tak už to bude v podstatě jenom nějaká skála. Jinými slovy, Pluto už další solidní měsíce zřejmě nemá, ale i tak je to vlastně výkon, protože tím se Pluto předsunul před naší Zemi, která má pouze 1 měsíc, a také před Mars, který má 2 měsíce. A to je celkem překvapující, když sám Pluto vypadá spíše jako měsíc než jako planeta, co se týká hmotnosti. Jenomže Plutu loni vyvstala zajímavá konkurence. Stalo se tak především zásluhou pozorování z Palomarské hvězdárny, kde v červenci loňského roku bylo sděleno, že těleso, které bylo objeveno už o něco dříve v roce 2003 a které má předběžné označení UB313, je 19. hvězdné velikosti a přitom je velice daleko od nás. V tuto chvíli je 97 astronomických jednotek od Slunce, takže ta 19. magnituda je vlastně úžasné vítězství, když uvážíte, že Pluto má zhruba 14. magnitudu, ovšem Pluto je podstatně blíž. Protože jsou zase archivní snímky, na kterých to těleso bylo dohledáno, tak se poměrně rychle podařilo zjistit, že dráha tohoto tělesa je silně eliptická, takže nejblíže v přísluní je 38 astronomických jednotek od Sluní až takhle daleko. Výstřednost je také velká, to už skoro připomíná kometu spíše než planetku. Sklon dráhy také připomíná komety, 44 stupně. Oběžná doba je solidní, 557 roků. A současná teplota povrchu se odhaduje na 30 kelvinů. Rozměry tohoto tělesa, jeho průměr je určitě menší než 3400 km, ale to by pořád bylo podstatně víc než Pluto, protože Pluto má zhruba 2500 km. Takže začaly takové diskuse, zda vlastně nebyla objevena 10. planeta sluneční soustavy. Mezitím se podařilo toto těleso vyfotografovat u nás v republice Martinovi Lehkému na observatoři v Hradci Králové. Ten snímek byl pořízen v září dalekohledem o průměru zrcadla 40 cm, což je svým způsobem úžasné, protože toto je nepochybně nejvzdálnější těleso sluneční soustavy, které v této chvíli můžeme pozorovat. Na druhé straně velký Kekův dalekohled ve spojení s adaptivní optikou umožnil zjistit, že toto těleso není samo, ale má svého průvodce, čili také družici 24. hvězdné velikosti. Jsou neobyčejně blízko sebe. Vidíte, že to rozlišení je úžasné, protože jsou jenom půl obloukové vteřiny od sebe. A protože toto těleso vyfotil také Spitzerův kosmický dalekohled v infračerveném pásmu, tak se podařilo určit odrazovou schopnost a odtud skutečné rozměry. Takže ty definitivní rozměry jsou 2700 km pro hlavní těleso, 270 km pro tu družici,
Tím pádem se dá přesvědčivě ukázat, že toto je skutečně největší těleso za Neptunem, je větší než Pluto. Aby to nebylo všechno, tak přišly ještě další objevy. Zase to byla historie, která začala v roce 2003, ale teprve loni se podařilo získat dráhy. Ta tělesa se pohybují na obloze velmi pomalu, takže to chvíli trvá. To těleso má zase velkou excentricitu od 35 astronomických jednotek přísluní do 51 astronomických jednotek od sluní. Výstřednost je zhruba 0,2, sklon 11 stupňů, oběžná perioda se podobá Plutu 285 roků. Na to přišly nezávisle dvě skupiny, které ty výsledky nejprve si schovávaly, aby prostě mohli vytáhnout trumf, pak si to navzájem ukradli, takže kolem toho bylo trochu takového mediálního šumu, kdy si vyčítali, kdo co komu sebral. Pro historii astronomie je důležité, že ten objev byl učiněn, a dokonce dvakrát. A co ještě bylo největší překvapení, že i u toho tělesa se podařilo objevit dva průvodce, takže vidíte, že to je docela běžné, že tam ta tělesa mají průvodce. Jedno je 50 tisíc, druhé 39 tisíc kilometrů od mateřského tělesa. Tady jsou oběžné doby a z toho se dá potom spočítat celkem jednoduše i hmotnost celého systému. Je to 0,3 hmotnosti Pluta s Charonem. Takže to se nekvalifikuje jako proti Plutu, ale tam ta předchozící planetka asi ano. A konečně bylo objeveno ještě třetí těleso, to bylo objeveno skutečně loni, také má takovéhle podobné parametry. A všechna ta tělesa jsou zhruba stejně velká jako Pluto, nebo malinko větší, to už není tak důležité. Prostě vznikla tím otázka, kolik těch těles a jak velkých a jakou hmotnost vlastně v tom transneptunském pásu mají. Dnešní nejlepší odhad je, že je to 10 na 23 kilo, což znamená, že jde o 2% hmotnosti naší Země, dohromady všechna ta tělesa. A jejich průměrná hustota se pohybuje kolem 0,2 hustoty vody, čili jsou zřejmě děravá, jsou porézní a proto způsobuje tu nízkou hustotu. Následkem toho je opravdu otázka, zda vůbec můžeme hovořit o planetách. A tak paradoxně, zatímco ti hvězdáři, kteří se podíleli na těch nových objevech, si mysleli, že brzy se dostanou do takové pomyslné dvorany slávy, že objevili konečně nějaké nové planety sluneční soustavy, tak výsledek jejich snažení je paradoxně právě opačný. Dopadne to zřejmě tak, že bude demontován Pluto z nomenklatury planety a stane se z něho planetka. Je to ostatně logické, protože když uvážíte, že hmotnost Pluta s Charonem je asi pětina hmotnosti našeho měsíce, tak to je vlastně s podivem, proč jsme toto těleso řadili mezi planety. Bylo to historické, prostě proto, že bylo objeveno podstatně dříve než všechna ostatní tělesa v tomto pásu, ale myslím si, že fyzikálně to tak dopadnout musí, protože je tady precedens. Na počátku 19. století byla objevena planeta mezi Marsem a Jupiterem, tedy myslelo se, že je to planeta, dostala jméno Ceres, a když se potom zjistilo, že v tom pásu nebo v tom prostoru mezi Marsem a Jupiterem je dalších asi 100 000 těles, jak dneska víme, tak je zcela zřejmé, že prostě Ceres je jenom první mezi ostatními, primus inter pares, a že patří mezi planetky, čili takhle vznikl prostě termín planetka nebo asteroid. A teď to vypadá, že to dopadne podobně, že budeme mít prostě transneptunské planetky a největší z těchto transneptunských planetek bude Pluto s Charonem. Takže učebnice se lehce přepíší, bych odhadl, chvíli to bude trvat, než si na to lidé zvyknou, že ve sluneční soustavě máme jenom 8 planet, ale myslím, že to k tomu spěje. Následující titulek jsem si vypůjčil od Zdeňka Pokorného z jeho knihy Zkáza přichází z kosmu, protože zdá se, že ten scénář se může, který on tam předpověděl, se může docela dobře naplnit. V roce 2004 bylo objeveno tohle těleso. Bylo objeveno těsně před koncem roku, 18. prosince, takže to chvíli trvalo, než se podařilo spočítat jeho dráhu, ale když se spočítala a to těleso dostalo definitivní číslo a také jméno Apophis, tak se zjistilo, že máme před sebou černý pátek 13. dubna roku 2029, kdy by se měla tato planetka se Zemí srazit. Kdyby se to stalo, tak na nás spadne projektil, který vyvolá tím dopadem uvolní energii asi 850 megatun. A to uvážíte, že když takové ty největší ráže vodíkových pum se odhadovaly, že mají asi 50 megatun, tak to by byla teda pěkná katastrofa. Jak ale vidíte v zápětí, katastrofa se konat nebude, protože přesnější měření ukázala, že nás ta planetka těsně, ale přece jenom mine. Stalo se to zásluhou pozorování radarem. Radarová pozorování jsou přesnější než astronomická měření polohy.
protože ta planetka byla dost blízko Zemi koncem ledna, tak se podařilo zjistit odrazy a tím zpřesnit dráhu, takže už teď víme, jak to bude. To těleso samo má průměr asi 400 metrů a toho 13. dubna se přiblíží k Zemi na vzdálenost 36 000 km od centra Země. To je tedy hodně blízko, tady je ta chyba, vidíte, že i kdybychom vzali tu nejhorší, ten nejhorší případ, pořád to ještě bude 27 000, takže nás to mine, ale je to už například blíž, než jsou geostacionární družice Země. Takže to těleso bude vidět a bude vidět v Evropě, protože v Evropě bude v tu chvíli tma, bude to večer, tak bude třetí hvězdné velikosti, doufám, že budeme mít jasno. A proletí mezi souhvězdími Sextantu a Raka. V dalekohledu se bude jevit jako kotouček u průměru 2 obloukové vteřiny, čili zřetelně to bude vidět, že už je to placička, že to není bodový zdroj. A v maximu poletí po obloze úhlovou rychlostí až 42 stupňů v hodině. Naštěstí nás to tedy mine, jako tak říkám, těsně, ale protože to poletí tak blízko Země, tak zemské slapy způsobí, že se změní současné tempo rotace toho tělesa kolem osy, které činí 31 hodin. A planetka docela utrpí. Jednak tam proběhnou planetková třesení a jednak tím vzniknou trhliny, které jsme například viděli na těch měsících Saturnu. Tak tohle všechno se stane, takže ono nás sice opustí jako celistvé těleso, nebo doufáme, že bude celistvé, ale v každém případě bude nakřáplé. Teď je důležité zjistit, jakou má to těleso střední hustotu. Pokud ta hustota je větší než polovina hustoty vody, což naštěstí je pravděpodobné, tak se nerozpadne na kusy. Kdyby teda měla tu hustotu menší, tak se rozpadne a budeme tady mít možná přece jenom dosti zajímavé představení. Takže tady tohle je to kritické číslo. Z toho vyplývá, že s těmi riziky křižujících planetek to vypadá vážněji, než se ještě nedávno soudilo. A z toho důvodu NASA zřídila zvláštní webovou stránku, tadyhle ji máte, pokud se na ní chcete podívat, tak si to můžete zapamatovat, ono se to vlastně najde velice snadno přes nějaký vyhledávač. Důležité je prostě napsat tam NASA a risk a ono se vám to najde samo. A tam je to vždycky uděláno tak, že je tam taková tabulka, kde na prvním řádku je ta planetka, která je největším nebezpečím v současné době podle našich pozorování, a pak je druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Je tam napsáno, v kterém roce se s ní srazíme, s jakou pravděpodobností. To je nakonec to nejdůležitější. Takže jsem se na to díval, než jsem se jel. Soudný den nám nejspíše může připravit tahle planetka, která byla objevena v roce 2004, která má průměr 600 metrů a která by se měla se Zemí srazit 4. května roku 2102. Ta vzájemná rychlost bude 21 km za sekundu, uvolní se 14 megatun, takže to bude normální vodíkovka. A pravděpodobnost té srážky, a to je to důležité číslo, je pouze 1 promile. Takže to nás ještě dosti pravděpodobně mine, i když řeknu si, když by člověk sedal do letadla nebo do auta s tím, že má pravděpodobnost 1 promile, že nedojede, protože bude zabit, tak možná, že by do takového vehiklu nesedl. Tak nevím, jak to teďka udělat s tou planetkou, do které si sednout ani nemusíme a ona přiletí sama. Proto mi připadá docela dobrý nápad, který byl publikován loni a který navrhuje odvrátit srážky s těmito tělesy pomocí metody takzvaného gravitačního traktoru. V čem ten traktor spočívá? Vy musíte změnit, to je jako základní princip, nikoli rozbít tu planetku, jak se to dělá třeba v těch hollywoodských filmech, ale musíte ji prostě odklonit z té dráhy, aby na tu Zemi minula a už nás nikdy netrefila. To je kupodivu snažší, než se zdá, protože ty planetky zase přece nejsou příliš velká tělesa, a když určitým předstihem začnete měnit třeba i po milimetrech její dráhu, tak ono to vlastně naroste za ty roky natolik, že ta planetka nás bezpečně mine. Takže ten výpočet byl proveden pro takový model, kdy vezmete 20-tunovou družici, to jistě umíme, vypustit ze Země 20-tunovou družici, která ponese 4 tuny paliva jako rezervu pro ten manévr toho gravitačního traktoru. Když potom se dostane do blízkosti planetky, tak se musí usadit na oběžné dráze kolem ní. Ve výšce asi 100 metrů nad povrchem takové planetky to není tak složité, když ta planetka sama má, řekněme, v průměru 500 metrů nebo kilometrů, tak 100 metrů nad tím můžete klidně obíhat, aniž byste spadli. Je to pochopitelně bez atmosféry, čili není nebezpečí, že byste se po spirále dostali na povrch.
A pak stačí, abyste zapli ty raketové trysky, které musí být kolmo od té planetky, aby ty spodiny nepůsobily na planetku samotnou. A stačí vám tah tryskově, těch raketových motorů 1 Newton po dobu jednoho měsíce a gravitační vazba mezi tím traktorem a tou planetkou stačí na to, aby vám odsunula nejenom traktor, ale také tu planetku. Ta práce byla publikována v britském prestižním vědeckém týdeníku Nature, takže má, myslím, docela solidní pozadí. Můžete si to tam podrobněji přečíst. Takže máme docela slušnou šanci, že takový gravitační traktor by se dal uskutečnit i prostředky soudobé kosmonautiky. Další případ je opačný, kdy zase naopak lidé hrozí planetkám a už to také udělali. Totiž pomocí metody, které ten projekt byl nazván Deep Impact, právě podle toho hollywoodského filmu, Drtivý dopad. A netýkal se planetky, ale týkal se kometárního jádra. Šlo o kometu Tempel, která má jádro o rozměrech 14x4x4 km. To jádro rotuje za 40 hodin kolem své osy, má 9% povrchu aktivní, čili proto je to kometa. A ten projekt byl připraven tak, že nakonec to jádro bylo zasaženo projektilem o hmotnosti 360 kg 4. července loňského roku a tím se uvolnila kinetická energie 20 gigajoulů. Ten zásah byl šikmý pod úhlem 25 stupňů a následkem toho bylo pozorováno zjasnění vnitřní komy. Během 15 minut vzrostla jasnost vnitřní komy o půl magnitudy v optickém oboru. Z kosmické sondy Rosetta byly pozorovány dva záblesky, kde to zjasnění bylo až sedminásobné během půl hodiny a trvalo 8 hodin. A vykládá se jako rozpínání velmi jemného, takového sádrového prachu, rychlostí až 300 metrů za sekundu, na něm se rozptylovalo sluneční světlo. Byl to skutečně prach, při tom dopadu se uvolnilo jenom asi 5 kilotun vody, což je méně, než se čekalo, čili to jádro je překvapivě suché, ačkoliv normální komety mají mít kometární jádra obsahující hodně ledu, tak tady toho ledu asi moc není. Kráter, který byl vyhlouben tím dopadem, nebyl vidět, protože byl zakryt právě tím rozpínajícím se oblakem, ale z nepřímých indicí se usuzuje, že byl menší než 300 metrů. Jádro je řidší než normální vodní led, čili zase ta hustota je velice nízká. Zblízka, protože ten projektil nesl kameru, která do poslední chvíle snímkovala povrch s velkým rozlišením a ty snímky ještě stačila předat, tak se ukázalo, že jsou tam vidět impaktní krátery na povrchu jádra, ale jsou tam také místa bez kráterů. Jinými slovy, kombinuje se tam mladý a starý terén, což je jistě zajímavé pro to, jak ta kometa funguje, jak to kometární jádro funguje. Také infračervený Spitzerův dalekohled viděl zjasnění o čtvrtinu v infračerveném pásmu, které trvalo 2 hodiny. Tedy ten nástup toho zjasnění, potom asi 2 dny trvalo to zjasnění, pak to zase opadlo. Hubbleův kosmický teleskop pozoroval nejrozsáhlejší oblak asi necelých 5 hodin po tom drtivém dopadu. Zajímavé výsledky stále poskytují sondy Voyager, které, jak víte, byly vypuštěny už před více než čtvrtstoletím. Ty sondy jsou velice daleko, nejdále vůbec je Voyager 1. A ten se v květnu loňského roku dostal do rozhraní rázové vlny, čili tam přechází nadzvukový režim slunečního větru do podzvukového a projeví se to také skokem v indukci magnetického pole. Všechno se to odehrálo ve vzdálenosti 94 astronomických jednotek od Slunce. Tím se vlastně mění zpráva, kterou jsem tady, myslím, citoval asi před 2 lety, kdy se říkalo, že Voyager už tam byl dřív. Ukázalo se nyní, že šlo jenom o krátkodobé fluktuace, ale tady tyto rozhraní je už trvalé. Voyager se nyní nachází v takzvané magnetické pochvě kolem Slunce a když to dobře půjde, tak bychom mohli ještě zaregistrovat jeho průchod takzvanou heliopauzou, kde už potom převládá mezihvězdné magnetické pole nad tím polem heliomagnetickým. Mělo by to být tedy kolem toho roku 2015 a životnost Voyagerů se odhaduje až na rok 2020, tedy do té doby vydrží zásoby paliva a bude dostatečně výkonný ten radioizotopový generátor, který dodává elektřinu. Voyager 2 je o něco blíž, ale letí úplně jiným směrem, takže jsou to dvě zajímavé sondy do hlubin planetárního systému. Teď se už pomalu dostáváme do vesmíru hvězdného a jsme na takovém přechodném stupni, totiž v současné době velice mnoho objevů se týká exoplanet a hnědých trpaslíků. To jsou tělesa, která mají menší hmotnosti, než je minimální hmotnost pro hvězdy. Jinými slovy, neprobíhá v nich nikdy termonukleární reakce.
Ukazuje se, že těch hnědých trpaslíků je hodně, v naší galaxii jich minimálně 30 miliard, což je dokonce srovnatelné s počtem hvězd v galaxii, ale ty hmotnosti úhrné jsou pochopitelně mnohem menší. Jak jistě vzpomenete, první exoplaneta byla objevena právě před 10 lety, od toho roku 2005, v roce 1995. Za těch 10 roků se podařilo najít celkem 160 extrasolárních planet nejrůznějších typů. Většinou jsou objeveny metodou radiálních rychlostí, to je ta stejná metoda, kterou byla objevena první z nich. Jenom v omezeném počtu případů v poslední době se daří také najít nové exoplanety pomocí přechodu toho temného tělesa přes kotouček hvězdy, čímž nastává mírný pokles jasnosti, který je obyčejně tak mezi 1,5% až 2%, ale to se dá dneska už docela dobře i menšími fotometry změřit. Čili do této práce se mohou zapojit i astronomové amatéři, pokud mají polovodičové kamery typu CCD, tak to docela dobře jde. Je to perspektivnější metoda než ty radiální rychlosti, protože poskytuje úplnější zprávu o těch exoplanetách a pochopitelně nejlepší je kombinace. Když máte jak radiální rychlosti, tak ty tranzity, tak jste asi ve stejné situaci jako astronom hvězdný, který má zákrytovou dvojhvězdu, která je současně spektroskopickou dvojhvězdou. Pak se dá odvodit mnoho fyzikálních parametrů, ale hlavně také vzdálenost toho objektu velmi přesně, takže tohle nás čeká, doufejme, v dohledné budoucnosti. Tady několik příkladů z loňského roku, které jsou zajímavé. Tady ten první případ, to je v souhvězdí Vodnáře, je to blízko, 5 parseků od nás. Mateřská hvězda je trpaslík 3D M. Má už 3 exoplanety kolem sebe a ta poslední byla objevena loni. 3 miliony kilometrů od mateřské hvězdy, čili to je na ní opravdu téměř nalepena. Má maximální teplotu povrchu 100 až 380 stupňů Celsia, protože ta mateřská hvězda silně ohřívá. Sklon je veliký, to je téměř kometární sklon, oběžná doba pouze 2 dny, poloměr 1 na 3/4 Jupiteru a je to velice miniaturní hmotnost, 7,5 hmotnosti Země, to je skoro už jako planeta téměř zemského typu. Je pravda, že vlastně kromě těch dvou metod, radiální rychlostí a fotometrie, tak je možné ještě objevovat také exotické případy planet, a to speciálně u pulzarů. Tam totiž máte výhodu v tom, že máte velmi přesnou oběžnou dobu z toho, jak kolísá impulzní perioda toho mateřského pulzaru. Ta se dá měřit z přesnosti na nanosekundy a tím můžete měřit i velmi málo hmotné planety, které obíhají kolem pulzaru, kolem neutronové hvězdy. Ten první případ je dokonce z roku 1992. V souhvězdí Panny, pulzar je vzdálený 500 parseků od nás a loni tam byla objevena čtvrtá exoplaneta, čili ty tři jsou už jako předtím známy a má nejmenší hmotnost mezi exoplanetami vůbec, protože je to v podstatě měsíc. Má pouze 4% hmotnosti našeho měsíce a přesto se to na tu dálku dá zjistit právě z toho kolísání impulzní periody. V loňském roce se také podařilo některé exoplanety, po případě hnědé trpaslíky, přímo zobrazit, a to kombinací dat z Hubbleova kosmického teleskopu a velmi velkého teleskopu Evropské jižní observatoře. Je to případ v souhvězdí Kentaura ve vzdálenosti 70 parseků, kde je ještě průvodce toho mateřského tělesa, což je hnědý trpaslík, a ten je exoplanetou. Takže ta dvě tělesa mají hnědý trpaslík 25 hmotností Jupiteru, exoplaneta 5 hmotností Jupiteru a tento systém obíhá v poloměru 55 astronomických jednotek, je starý asi 8 milionů roků, čili je poměrně mladý. Další případ byl objeven pomocí evropského jižního dalekohledu Evropské jižní observatoře a japonského dalekohledu Subaru. Je to proměnná hvězda GQ Lupi. Ta hvězda je zase trpaslík, který je 3D M9 a kolem něj obíhá průvodce, který má spektrum L4, to je právě typické pro hnědé trpaslíky, tady jeho teplota, poloměr a hmotnost je menší než 40 hmotností Jupiteru. Jedna z nejzáhadnějších hvězd, která je známa jako proměnná v poslední době, je hvězda, která má označení V838 Monocerotis, která začala být středem zájmu počátkem roku 2002, kdy se zjasnila velmi nápadně
během krátké doby, takže byla viditelná i v menších dalekohledech. Proto se začala sledovat. V té době měla poloměr asi 350 slunečních poloměrů a svítivost jako 80, čili zářivý výkon jako 80 000 sluncí. Pak však přišel dramatický výbuch na počátku února roku 2002, který mimo jiné zaznamenali čeští astronomové amatéři z Valašského Meziříčí z Brna a z Pece pod Sněžkou, kdy během několika hodin se jasnost té hvězdy opět zvýšila téměř 100krát a poloměr se rozšířil na 700 poloměrů Slunce a svítivost na naprosto rekordní hodnotu 1 milion násobků sluneční svítivosti, čili ten zářivý výkon je opravdu jeden z nejvyšších v galaxii. Kromě toho od roku 2003 se pozoruje infračervený přebytek ve spektru, čili ta hvězda fakticky chladne a tím se posouvá maximum záření do infračervené oblasti. Zatím se stále neví, jak je ta hvězda daleko a na tom bohužel závisí další spekulace o tom, co to vlastně je zač. Určitě víme, že je blíž než 10 kiloparseků, ale nevíme o kolik. Všechny ostatní údaje jsou na tom závislé. Co víme spolehlivě, že je 17,5 kiloparseků od centra naší galaxie. Hvězda se stala proslulou, když ji fotografoval Hubbleův kosmický teleskop a zjistilo se, že vykazuje takzvanou světelnou ozvěnu, což je rozptyl světla toho výbuchu na drobném materiálu mezihvězdném. Nejprve se myslelo, že to je materiál kolem té hvězdy, který byl vyvržen už dříve při nějakých dřívějších výbuších. Teď se však vidí, že jde o světelnou ozvěnu na mezihvězdném prachu, který se nachází mezi hvězdou a námi a který je asi 3,5 parseku před hvězdou, čili poměrně daleko od hvězdy, čili nemá souvislost s tou hvězdou. Je to prostě náhodné promítání. V tom mezihvězdném prachu je pozorovaná takzvaná dvojitá spirála, úplně jako kdyby to byl nějaký model DNA. Ta hvězda má dneska spektrum velmi chladného veleobra. Původně to bylo M a teď už je to L, takže to znamená, že teplota klesla až na pouhých 1300 kelvinů. Tím pádem se tam objevují čáry, které příslušejí naprosto exotickým prvkům, například titanu. Je to tedy vlastně oxid titanu, kde se ukazuje, že materiál, který je vyvržen při tom výbuchu, zase padá zpátky po balistických drahách, čili nemá ani únikovou rychlost. A v roce 2004 celá ta hvězda velmi rychle slábla. V roce 2005 pomocí radiové antény VLA v Novém Mexiku se podařilo ukázat, že tam dochází k silné ztrátě hmoty pomocí pozorování křemíkového mejzru. Předchůdce té hvězdy měl hmotnost o něco nižší než 10 sluncí a stáří toho objektu je asi 4 miliony roků. Průvodce, to znamená jde o dvojhvězdu, je normální hvězda hlavní posloupnosti B3. Oběžná doba je asi 12 roků nebo víc než 12 let. Příčinou toho výbuchu je zřejmě, že u té hmotnější hvězdy došlo k termonukleární reakci ve slupce hvězdy, čili nikoli v jádře, ale ve slupce kolem jádra. A hovoříme o takzvaném heliovém záblesku, čili to by bylo jakési obecné vysvětlení tady tohoto podivuhodného jevu. Při tom výbuchu bylo vyvrženo 6 desetin hmoty Slunce, to je velice mnoho. A popravdě řečeno, ta hvězda je stále ještě záhadná, jistě o ní uslyšíme v budoucnosti, dá se pořád pozorovat. V naší galaxii byly objeveny loni dvě hvězdy, které mají velice vysoké prostorové rychlosti a vzdalují se od centra galaxie takovou rychlostí, že je vyšší než úniková, čili opustí navždy naši galaxii a už se k nám nikdy nevrátí. Jedna z nich se nachází v souhvězdí Hydry, vzdaluje se rychlostí přes 700 km za sekundu a velmi pravděpodobně tu rychlost nabila při takovém kulečníku gravitačním, který probíhal v okolí černé veledíry uprostřed naší galaxie s dalšími tělesy a jedno z nich to odskákalo tím, že bylo vymrštěno velkou rychlostí z galaxie pryč. Ještě nápadnější je druhý případ, to je hvězda v souhvězdí Mečouna na jižní obloze a to je těleso, které je vzdáleno od centra galaxie v tuto chvíli už 61 kiloparseků, čili už je za hranicí normální konvenčních rozměrů mléčné dráhy. A je blíže k velkému Magellanovu mračnu, od kterého je vzdáleno už jenom 18 kiloparseků. Ta rychlost vzdalování je také veliká, 720 km za sekundu, což je dvojnásobek únikové rychlosti z galaxie. A z toho se dá spočítat, že ta hvězda musí být stará aspoň 100 milionů roků, aby se dostala tak daleko. A její hmotnost je asi 8 sluncí, čili je to velice hmotná hvězda, takhle vymrštěná, čili zase musíme hledat příčinu, kde dostala ten hlavní impuls opuštění galaxie.
Podívejme se teď do centra galaxie, které to všechno vlastně způsobuje, toho vymršťování hvězd. Tam bylo loni pozorováno záření gamma pro energie pod 10 teraelektronvoltů, kosmické záření pro energie pod 1 exaelektronvolt, exa je 10 na 18, a velmi pravděpodobně odtamtud přichází také neutrina, ale zatím je nebylo možné, nemáme dost světlou aparaturu na jejich detekci. Speciálním případem je anihilační čára na energii 510 kiloelektronvoltů, ta odpovídá anihilaci pozitronu z elektrony. Takže k této anihilaci tam neustále dochází. Kromě toho velmi velká anténa VLA v Novém Mexiku pozorovala vláknitou strukturu silného magnetického pole, které se tam nachází. To pole je tisíckrát intenzivnější, než normálně je běžné pro disk naší galaxie, a směřuje kolmo k rovině galaxie. Pozorujeme tam relativistické elektrony. Spektrum je však také netepelné, protože tam velká polarizace záření radiového, což svědčí o synchrotronovém původu toho záření, čili urychlování v silném magnetickém poli. Loni byly také objeveny radiové záblesky na frekvenci 330 MHz, které trvají až 10 minut a které jsou svým způsobem záhadou. V samotném centru galaxie potom sedí objekt, který dostal tohle označení, Sagittarius A s hvězdičkou. Jako bodový objekt byl objeven v roce 1974. Nyní jsme schopni rozlišovat okolí tohoto objektu s přesností nebo s rozlišením jedné astronomické jednotky. Když uvážíte, že je to všechno asi 8 kiloparseků od nás, tak je to naprosto neuvěřitelný pokrok v přístrojové technice. Další velký pokrok je pozorování družicí Chandra, která, jak víte, je rentgenová. Ta objevila postupně v posledních letech v okolí té veledíry, která má hmotnost přes 3,5 milionu hmotností Slunce, desítky tisíc hvězdných černých děr s hmotnostmi od 5 do 20 sluncí do pouhých 2 parseků od té veledíry, která zase vyniká tím, že skoro vůbec rentgenově nesvítí, je podsvítivá o plných 5 řádů, čili 100 tisíckrát, a to je velice zvláštní. Nicméně všichni teď doufají, že aspoň někdy zase to rentgenové záření vzroste a pak se budeme divit. Největším úspěchem optické astronomie, zejména potom velmi velkého teleskopu Evropské jižní observatoře, je, že můžete sledovat jednotlivé hvězdy, které se pohybují v bezprostředním okolí této černé veledíry, a protože mají výstředné dráhy, vidíte, že ta výstřednost až téměř 0,9, tak se dostávají do hodně velké blízkosti k té černé díře, k té veledíře. Nejblíže se dostává jedna hvězda, která v tom pericentru je pouhých 45 astronomických jednotek od veledíry, což je pouhých 600 Schwarzschildových poloměrů. Jak víte, Schwarzschildův poloměr vlastně vymezuje působnost černé díry. Když je v tom pericentru, tak se ta hvězda pohybuje oběžnou rychlostí 12 000 km za sekundu, a to už je krásně vidět, protože to už je tak rychle, že to můžete během několika měsíců naměřit. Tím se také zpřesnila poloha samotného centra, tedy té černé veledíry, takže to je dneska známo s přesností na pouhou tisícinu oblokové vteřiny, která v této vzdálenosti představuje hodnotu 10 astronomických jednotek. A vzdálenost celého toho cirkusu, že kolem černé díry, od nás je 7,6 kiloparseků, čili to je zatím nejpřesnější vzdálenost středu galaxie od nás. Naprosto unikátním úkazem, který se odehrál těsně před koncem roku 2004, konkrétně 27. prosince, byl takzvaný měkký opakovač gamma, kdybychom to přeložili, tu zkratku SGR, do češtiny. Když to tady toto SGR, to znamená, že je to v souhvězdí Střelce, takže to je taková shoda okolností. Ta shoda okolností pokračuje v tom, že jako podle zákona schválnosti se ten úkaz odehrál pouze 5 obloukových stupňů od Slunce, což znemožnilo například optické nebo rentgenové pozorování, pouze paprskům gamma to nevadilo. Takže my jsme vlastně nemohli sledovat, co se s tím zdrojem děje, až do března loňského roku, a proto ty výsledky jsou získávány se zpožděním. To, co se stalo v té chvíli toho 27. prosince, bylo, že během 0,2 sekundy, kdy trval ten hlavní záblesk gamma, který byl zaregistrován družicemi na oběžné dráze kolem Země, tak se vyzářilo z tohoto zdroje tolik energie, jako Slunce vydá za 250 000 let svícení. Z toho už trošku vidíte, že jde o naprosto mimořádný úkaz. Ten úkaz sám představuje ohnivou kouli, která se rozšiřovala velkou rychlostí,
v níž probíhaly záblesky se zářivým výkonem 10 na 38 W. Teplota v té ohnivé kouli dosahovala až 2 miliard kelvinů, čili to je to, co normálně známe jenom z nitra hroutících se hvězd. A rozpínání se dělo rychlosti asi třetina rychlosti světla. 15 družic, které obíhají kolem Země, mají na své palubě detektory gamma. Všechny byly zahlceny, tak silný ten signál byl. Přesto se podařilo něco zjistit, a to tím, že jedna družice byla ve stínu Země a chytila ten signál odrazem od měsíce, takže byl dost slabený na to, aby mohla měřit. Doznívání toho úkazu trvalo plných 400 sekund a na tom doznívání byly patrné oscilace v periodě 7,6 sekundy, což se interpretuje jako rotační perioda té mateřské neutronové hvězdy, která něco provedla. To, co provedla, si řekneme za chvíli. Teď bych jenom chtěl ještě připomenout, že po dobu jedné hodiny po tom splanutí zemská ionosféra byla stlačena směrem od zdroje, od toho SGR, o desítky kilometrů blíž k Zemi, takže to bylo velmi výrazné stlačení. Byly ty efekty obecně větší, než když zazáří na Slunci vůbec nejmohutnější sluneční erupce, která byla v dějinách pozorována. Rekordní předcházející SGR, tedy ty měkké opakovače, z roku 1979 a 1998 byly překonány intenzitou 100x. A příčina toho, se zdá, je v tom, že máte neutronovou hvězdu, která je od nás vzdálená, tady vidíte, že ta vzdálenost není moc přesně známa, někde mezi 6 a 15 kiloparseky, ale při té energii už je to potom jedno, kde jsme na tom okraji těch možností. Ale hlavně jde o těleso, které má naprosto obrovskou magnetickou energii, protože má extrémně intenzivní magnetické pole na úrovni 100 gigatesla. Takové pole se nedá ani náhodou napodobit v pozemských podmínkách. Nejlepší pole, co tak umíme udělat na Zemi, mají asi jak 10 tesla. Při tomto obrovském poli se začne párat kůra neutronové hvězdy a ta trhlina se šíří asi tak, jako se šířila trhlina při tom velkém zemětřesení u Indonésie, které ostatně nastalo, myslím, dost v podobném čase, teďka, když na to tak koukám, aby to nebyla nějaká souvislost. Tak. V každém případě prostě tady ta trhlina způsobila, že se tam ta energie dostala ven a tím pádem se šířila do kosmického prostoru. Celková uvolněná energie 10 na 40 joulů je opravdu naprosto neuvěřitelně veliká. A co je nejzajímavější, protože u tento zdroj byl pečlivě sledován, protože je to opakovač už delší dobu, tak se ukázalo, že 2 roky před tímto extrémním výbuchem už ve všech oborech spektra, kde to bylo možné sledovat, se ten zdroj měnil, byl nestabilní, byly tam takové menší výbuchy, takže se to jakoby připravovalo. Pochopitelně teorie toho jevu je zatím v počátcích, ale v každém případě je to něco úžasného. Ukazuje se, že ty nejvíce energetické procesy ve vesmíru jsme donedávna vůbec neměli tušení, jak vypadají a že vůbec jsou. Z astronomického hlediska je důležité, že ten magnetar se nachází v kupě velice hmotných hvězd, které jsou velmi mladé, a že patrně předchůdce tady tohoto speciálního měkkého opakovače měl hmotnost asi 50 násobek hmotnosti Slunce, takže to je mimořádně extrémně těžká, tedy extrémně hmotná hvězda. Teď se dostáváme už do oblasti galaxií, nejprve těch blízkých. Tak především ve známé spirální galaxii ve velké spirální mlhovině v Andromedě M31 se podařilo najít dvojhvězdu, která je současně zákrytová a současně spektroskopická. Ty složky mají spektrální typy O a B. Celý systém má 19. magnitudu, což je poměrně jasné pro dnešní přístroje, takže můžete měřit podrobně průběh křivky radiální rychlosti i průběh změn jasnosti. A z toho byly odvozeny parametry té soustavy, ty máte tady, jsou to poměrně hmotné hvězdy, 23 a 15 sluncí. Ale když máte tahle kompletní data, tak vám to umožňuje naprosto nezávisle na ostatních metodách určit vzdálenost té dvojhvězdy. Ta vyšla na 772 kiloparseků a to je současně také nejlepší vzdálenost mlhoviny M31, kterou v této chvíli máme. Takže když se podaří teď určitě najít i další takové dvojhvězdy, které budou současně zákrytové a spektroskopické a budou v dosahu pozemských přístrojů, tak se podaří zřejmě zlepšit vzdálenost galaxie v Andromedě tak, aby se stala základní příčkou takzvaného kosmologického žebříku vzdálenosti, který zatím sahá
ta základní příčka zatím je Velké Magellanovo mračno a to je příliš blízko, to je asi 50 kiloparseků, čili tady je šance, že se to podaří 10x protáhnout nebo ořád protáhnout a tím se také podstatně zlepší vzdálenosti ve vesmíru, v tom extrémně vzdáleném vesmíru. Druhý zajímavý objev se týká nás pozorovatelů na severní polokouli, protože v galaxii, která se jmenuje M51, takzvaná vírová galaxie v honících psech, ta je podstatně dál než Andromeda, 8,4 megaparseku, tak vzplanula supernova, bylo to v červnu loňského roku, dosáhla 14. magnitudy, to je dost jasné na velmi podrobný výzkum. Měla velice pomalé rozpínání, 7,5 tisíce km za sekundu je málo a souvisí to s tím, že její hmotnost byla malá. Kdyby měla ještě o něco málo méně, tak už ani jako supernova nevybuchne, takže to stihla tak. Hubbleův kosmický teleskop zjistil, že na tom místě byl předchůdce 24. hvězdné velikosti, který měl spektrum veleobra 3DM, čili to je v pořádku. Ta maximální jasnost, tedy ta takzvaná absolutní hvězdná velikost toho veleobra byla -6, čili to přesně odpovídá teorii, takové veleobří hvězdy mají vybuchovat jako supernovy druhého typu a také to udělali. Velkým tématem loňského roku, jako mnoha předcházejících, jsou zábleskové zdroje záření gamma. To je něco podobného jako ty magnetary, ale ještě ve větším provedení, protože když vybuchne záblesk gamma, tak během několika sekund se vyzáří tolik energie, jako dokáže milion galaxií ve vesmíru jako celých. Když uvážíte, že jde o neutronovou hvězdu, tak je to naprosto neuvěřitelné. Ta energie je 10 na 45. joulů, předtím u těch magnetarů jsem uváděl 10 na 40. joulů, čili vidíte, že ještě mezi magnetarem a GRB je ještě podstatný rozdíl. Navíc je ta energie usměrněná do úzkých svazků, není to izotropní záření, zejména v tom oboru gamma, v oborech rentgenovém a optickém je to ten svazek širší. V loňském roce se podařilo objevit další souběžné optické záblesky, čili současně s tím zábleskem gamma bylo vidět také optické světlo. Předtím byly pozorovány pouze takzvané dosvěty, které nasledovaly řádu hodin po tom záblesku gamma. Zásluhu o tom má družice, která se jmenuje SWIFT, ta, která byla vypuštěna předloni. Od loňského roku pracuje naplno. A mimo jiné objevila tento zábleskový zdroj, bylo to v květnu loňského roku, v souhvězdí Kštice Bereniky, který vyniká tím, že je mimořádně kratičký, trval jenom 0,3 sekundy a my dneska víme, že záblesky se dělí na dlouhé, nad 2 sekundy a pod 2 sekundy jsou krátké. Čili ten je extrémně krátký. U tohoto záblesku byl pozorován rentgenový dosvit, z toho se dala najít galaxie, ta galaxie eliptická má tenhle červený posuv, což znamená, že ten objekt je 800 megaparseků od nás. A protože to bylo na periferii té eliptické galaxie, tak z toho plyne, že muselo jít o velmi starou hvězdu, nebo staré hvězdy, protože tím byla posílena myšlenka, že tyhle krátké záblesky gamma jsou následkem splynutí dvou neutronových hvězd. Přitom se uvolní menší energie, než při tom záblesku gamma prvního typu, dlouhém, kdy jde o zhroucení masivní hvězdy na černou díru. Z toho vyplývá, že máme docela slušnou šanci na to, že budeme pozorovat gravitační vlny, protože když se dvě neutronové hvězdy slévají, tak se uvolňuje velké množství gravitačního záření. Další překvapení je, že po jednom tom výbuchu, který byl 25. května loňského roku, se dosvit nejprve zeslaboval a po půl hodině se znovu zjasnil. To se vůbec netuší, čím to je. Další zvláštnost je záblesk ze 4. září, loňského roku v souhvězdí Ryb. Ten byl extrémně dlouhý, 225 sekund je na záblesk gamma hodně. Byl pozorován infračervený dosvit. To umožnilo zjistit červený posuv a ten červený posuv je rekord. 6,3 pro záblesk gamma. To znamená, že ten záblesk se odehrál ve skutečnosti před 13 miliardami let, asi 700 milionů roků po velkém třesku. Dosavadní rekord pocházel z roku 2000, kdy byl nejvzdálenější záblesk gamma s červeným posuvem 4,5. Družice SWIFT tak dokázala během jediného roku pozorovat 60 záblesků gamma a v 16 případech se potom na základě té polohy podařilo určit červený posuv ze spektra optického, což dává SWIFTovi velkou naději. Protože dosud největší přehlídka vzdálených objektů, to je přehlídka Sloanova SDSS, která už končí, celkem zaznamenala 76 000 spektr kvasarů a pouze 7 z nich má červený posuv větší než 6.
A tadyhle máte 60 záblesků gamma a 16 červených posuvů je známo a z těch 16 červených posuvů jeden má 6,3. Takže se zdá, že vlastně bude velká šance, že záblesky gamma překonají kvasary, pokud jde o velkou vzdálenost. A to také odpovídá právě tomu, že ty zářivé výkony jsou tak obrovské. Jak jsem říkal, jeden záblesk gamma to je milion galaxií. To, co je velice potěšující, že i v Brně na Kraví hoře se podařilo už pozorovat optický dosvit. V souhvězdí, bylo to 22. září loňského roku, v souhvězdí Vodnáře, ten ARM přišel opět od družice Swift a zde dvěma dalekohledy, tady v té sousední kopuli a tady v té naší budově, se podařilo zachytit záblesk asi 15. hvězdné velikosti, který klesal do 18. hvězdné velikosti a ta vzdálenost se dala spočítat, je to červený posuv 2,2, takže to odpovídá vzdálenosti více než 3 gigaparseky, což je přibližně 11 miliard světelných roků. Tak si to představte, tady kousek odsud, já nevím, to je 30 metrů odsud, se pozoruje objekt, který je 13 miliard světelných let od nás. Je to naprosto neuvěřitelný pokrok astronomie a dokonce zasahuje přímo zde na Kraví horu. Záblesky gamma jsou pochopitelně zajímavé pro astronomy, kteří se zabývají vzdáleným vesmírem, ale možná, že nás budou zajímat i zde na Zemi velmi konkrétně. Především z toho důvodu, že se ukázalo, že v době, kdy existovala místo sluneční soustavy jenom sluneční pramlhovina tvořená plynem a prachem a tam někde uprostřed se teprve tvořilo Slunce, tak se mohlo stát a velmi pravděpodobně se to také stalo, že některý z těch minulých záblesků gamma vybuchl velmi blízko té pramlhoviny. Protože naše mléčná dráha také přece může mít záblesky gamma, protože má také velice hmotné hvězdy, které se mohou hroutit na černé díry. Jestliže takový záblesk proběhl blízko, pak vyvolal v té pramlhovině gigantické blesky. Gigantické je správné slovo. Totiž ty blesky měly asi bilionkrát vyšší energii než pozemské blesky. Taková bouře v sluneční pramlhovině trvala celé dny po takovém záblesku a vedla ke vzniku chondrulí v meteoritech a k rychlé akreci planetesimál, čili to možná byl ten spouštěcí mechanismus, který vůbec vyvolal vznik sluneční soustavy. Za druhé, jestliže máte v blízkosti Země hvězdu, která má hmotnost větší než 15 sluncí, pak je pravděpodobné, že skončí jako černá díra. V tom případě může záblesk, který doprovází ten přechod do černé díry, ničit molekuly dusíku v zemské atmosféře. A jakmile se tyto molekuly zničí, tak jejich produkty zase ničí ozon v zemské atmosféře. Takže není zcela vyloučeno, že některé z těch tzv. Velkých vymírání, které máme doloženy paleontologicky, byly způsobeny právě zábleskem gamma, pokud ten záblesk byl blíže než 2 kiloparseky od nás. A to se dá statisticky spočítat, že k tomu dochází přibližně jednou za miliardu let pro naši Zemi. Čili vzhledem k tomu, že máme několik velkých vymírání i za kratší dobu, tak není vyloučeno, že aspoň některé z nich jsou způsobeny právě takovými záblesky, zatímco ten zbytek obstarají impakty planetek a vidíte, že je to zabezpečené, aby se tady na Zemi něco drasticky měnilo, když se to nepovedlo každých 200 nebo možná 150 milionů roku. Teď se dostáváme asi k největšímu problému současné astronomie a fyziky a to jsou skrytá látka a skrytá energie. Anglicky se tomu říká dark matter a dark energy, abyste věděli, že to je ten týž termín. Pravcem výzkumu skryté látky byl švýcarský astronom Fritz Zwicky, který působil ve Spojených státech na dalekohledu na Mount Wilsonu a v roce 1933 měřil hmotnost kupy galaxií v souhvězdí Vlasů Bereniky a zjistil, že mu to nesouhlasí, že dynamická hmotnost odvozená z gravitace je asi 100x větší než zářivá hmotnost zářivá odvozená ze záření té kupy galaxií. Tím se vlastně identifikoval poprvé ten problém. Zwicky byl ovšem velmi kontroverzní postava, takže mu nikdo moc nevěřil, ale v každém případě problém tu byl. Dneska už je to pochopitelně velmi rozvinuté. Teď se nedávno ukázalo, že když byla měření na družici Compton, která měla také aparaturu EGRET pro měření záření gamma, takže pomocí této aparatury bylo zjištěno v celé naší galaxii rozptýlené, čili difuzní záření gamma, které podle výpočtu ukazuje asi dvojnásobný přebytek v pásmu energií nad 1 gigaelektronvoltem v porovnání se standardním modelem
v porovnání se standardním modelem, který by neměl tady tu skrytou látku. Čili je to naopak v souladu s tím modelem galaktické skryté látky. Ta skrytá látka v naší galaxii potom podle tohoto výsledku má hmotnost naprosto úděsnou, asi 3 biliony hmotností Slunce. Čili je daleko větší, pochopitelně, než ta hmotnost zjevná, která je ve hvězdách a v mezihvězdném prachu a plynu. Kandidáty na tuto skrytou látku jsou zatím nepoznané částice, ale předpokládané částice, kterým se říká buď neutralina, anebo to mohou být také axiony, ty důvody, proč jsou zaváděny, to vám povědí částicoví fyzikové, ale v každém případě jsou skryté v tuto chvíli a možná jednou budou zjevné. To, co z toho vychází, je, že hmotnost baryonů v naší galaxii v porovnání s hmotností skryté látky, ať už je to cokoliv, je v poměru 0,02, čili je 50krát více té skryté látky než baryonu. Ale to není všechno. Kromě toho máme ještě tu skrytou energii, která byla poprvé rozpoznána díky supernovám 3D1A asi před 10 lety. V této chvíli máme ovšem data jenom z asi 70 vzdálených supernov, takže ta hodnota je statisticky ještě nevýznamná. Zdá se, že do roku 2008 vlivem velkého pokroku pozorovací techniky budeme mít údaje asi o 700 supernovách, ale už z toho prvního malého vzorku vychází, že hustota skryté energie ve vesmíru nezávisí na čase. Pokud je tohle pravda, tak potom to znamená, že samotná skrytá energie je základní vlastností prostoročasu, tak jak se vlastně předvídavě domníval Albert Einstein. Také přehlídka SDSS, o které jsem se už zmiňoval, která vlastně zkoumá rozložení galaxií a kvasarů ve vesmíru, měří jejich vzdálenosti, měří jejich červené posuvy, ukazuje na zhlukování galaxií, které odpovídá právě tomu, že ve vesmíru existuje skrytá energie. Jestliže tohle všechno je pravda, tak potom je zajímavé, že se nám zhoršují vyhlídky na předpovídání budoucího osudu vesmíru, protože budoucnost vesmíru není pak závislá na jeho geometrické vazbě. Čili můžete mít například takový paradox, jako že máte uzavřený vesmír, který se bude trvale rozpínat, což předtím vypadalo jako nemožnost, anebo že otevřený vesmír se vám zhroutí do singularity, ačkoliv normálně otevřený vesmír by měl pokračovat v otevřenosti a nikdy se neuzavřít. Takže my, abychom si pomohli, tak jsme si situaci ještě zhoršili, ale není divu, protože o skryté energii, které je 70% z celkové hmoty vesmíru, nevíme skoro nic. O skryté látce, které je 26%, víme téměř skoro nic. A o baryonech, kterých je 4%, toho také moc nevíme, protože vidíme pouze 1% z nich, takže tedy 1% z těch 4%, čili vidíme čtvrtinu, 3/4 baryonu také nevidíme. Takže ta astronomie je v podstatě velice teoretická záležitost, která je závislá pouze na modelech, ale velice málo na pozorování. Loňský rok byl také světovým rokem fyziky, jistě víte proč, byla to připomínka mimořádně velkého vkladu Alberta Einsteina v roce 1905 a dodnes to vypadá jako naprostý zázrak, takzvaný Annus Mirabilis, protože během pouhého půl roku Einstein publikoval několik naprosto závažných prací, které se týkaly existence fotonů, rozměrů molekul, Brownova pohybu a jeho vysvětlení pomocí molekul, speciální teorie relativity a té slavné rovnice, kterou tady mám napsanou takhle podivně, m rovná se e lomeno v na druhou. My tu rovnici všichni známe jako e rovná se mc na druhou, ale Einstein v té práci to má skutečně takhle. Má tam hmotnost, tohle je L, je energie, a V je rychlost světla, tedy v té druhé mocně. Takže takhle vypadala ta původní rovnice, ale vidíte, že se to historicky změnilo. Na podstatě to přirozeně nemění nic. V příštím roce nás čeká mezinárodní heliofyzikální rok 2007, který bude věnován Slunci a vztahu mezi Slunci a Zemí. Je v návaznosti na podobně velkou akci, která se odehrála před půl stoletím, mezinárodní geofyzikální rok, takže uvidíte, že příští rok bude hodně prací, jak ve vědě, ale také v popularizaci, které se budou týkat tady tohoto významného jubilea. Astronomové si však také přijdou na své, protože už se připravuje světový rok astronomie na rok 2009, na památku toho, že v roce 1609 to byl Galileo Galilei, který první namířil na oblohu dalekohled a učinil zásadní objevy. Ten rok bude významný ještě z toho důvodu, že Charles Darwin se narodil právě před 200 lety, tedy proti tomu roku 2009, a před 150 lety vyšla jeho slavná kniha o původu druhů, která dodnes vzbuzuje velmi kontroverzní reakce, ale v zásadě si myslím, že má Darwin pravdu.
Podívejme se na přístroje, které v loňském roce zazářily. Především je třeba připomenout 15. výročí působení Hubbleova kosmického teleskopu na oběžné dráze. Poslední servis raketoplánem se uskutečnil v roce 2002, kdy byla instalována skvělá kamera ACS, která je o řád lepší než všechno předcházející, včetně té poslední planetární kamery. Astronauté také instalovali nový počítač s velmi pokročilým procesorem. Vidíte, že je to procesor 486, zatímco předtím tam byl 386. A můžete se ptát, proč tam není něco lepšího. Je to z toho důvodu, že v kosmickém prostoru si nemůžete dovolit ty moderní procesory, protože mají příliš úzké mezery mezi jednotlivými spoji a při působení kosmického záření by byly nepřetržitě zkratovány, takže to je nevýhoda kosmického prostoru. Protože teď je velmi ohroženo další opravování nebo údržba Hubbleova teleskopu, jak víte, tak se z bezpečnostních důvodů nebo prostě pro prodloužení jeho stávající životnosti vypnul jeden gyroskop. On totiž normálně má Hubbleův teleskop mít v provozu 3 gyroskopy a má tam nějaké rezervy, ale ty rezervy už části byly využity. Takže od října loňského roku běží na 2 gyroskopy, což znamená, že se sice omezuje množství část oblohy, která se může sledovat na polovinu, předtím to bylo 80%, ale přidá se tím 6 měsíců provozu, i kdyby tam nebyla žádná údržba, takže daleko let by mohl pracovat až do roku 2008, asi do léta. Do té doby buď bude údržba, nebo ten daleko let patrně skončí, protože něco určitě už se tam potom nenávratně zkazí. Spicerův kosmický dalekohled, což je poslední z těch velkých přístrojů amerických, které byly umístěny na oběžnou dráhu od roku 1990. První byl Hubbleův teleskop, potom byla ta družice Compton, třetí je Chandra a čtvrtý je Spicer. Tak ten už má 2 roky provozu za sebou. Helium mu vydrží prochlazení detektorů do roku 2008. Driftuje od Země, takže teď už je 28 milionů kilometrů od Země, stále se vzdaluje, takže to spojení začíná slábnout a tok dat se snižuje, ale zatím to vypadá ještě s ním dobře, nemá žádnou poruchu. Na Zemi byl vybudován a také za účasti Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy velký mezinárodní dalekohled HES, který je určen pro zkoumání, záření gamma, velmi vysokých energií. K tomu se používají čerenkové teleskopy pro energie nad 160 gigaelektronvoltů. Jsou to 4 dalekohledy do čtverce, vzdáleně od sebou ty vrcholy jsou 120 metrů. Každé to zrcadlo o průměru 13 metrů je složené z 380 segmentů a každé má plochu 107 metrů čtverečních. Ten přístroj za loňský rok udělal velké množství objevů, protože má daleko největší rozlišovací schopnost v oboru energetického záření gamma. Další podobný přístroj MAGIC byl vybudován na Kanárských ostrovech, uveden do chodu na jaře loňského roku. Má 17-metrové zrcadlo, ale jenom jedno, z 1000 segmenty, plochu má 236 metrů čtverečních. Také využívá čerenková záření pro sledování záření gamma s energiemi pod 200 gigaelektronvoltů, takže ty dva teleskopy vlastně pokrývají tu mezeru mezi dřívějšími pozemními dalekohledy pro gamma záření a kosmickými přístroji, které byly na palubách nebo jsou na palubách umělých družic. V Jižní Americe v Argentině byl uveden slavnostně uveden do chodu dalekohled, tedy spíše observatoř Pierra Augera, která je věnována kosmickému záření extrémně vysokých energií nad 1 exaelektronvolt, se stává z pozemních detektorů a kosmických, tedy fluorescenčních detektorů v atmosféře. Ty detektory mají velmi krátkou odezvu, 25 nanosekund, což znamená obrovský příval dat, takže to hlavní problém je tedy softwarové zpracování. Polha těch jednotlivých záblesků na obloze se dá určit s přesností asi na jeden obloukový stupeň a to zařízení bude v plném chodu až koncem letošního roku. Nicméně už jsem četl titulek, který byl v jednom britském vědeckém časopise, který zní: spící obr se probouzí, protože už získává první závažná data. Některá z nich byla prezentována na 2 konferencích, které proběhly loni v létě v Praze. Dalším českým my se podílíme jako fyzikální ústav na tom projektu a naším speciálním příspěvkem je robotický dalekohled FRAM, který byl uveden do chodu před Vánoci loňského roku, čili je čerstvě v provozu. A když se najdete internetové stránky fyzikálního ústavu, tak se můžete podívat, co zrovna FRAM dělá, protože tam máme webovou kameru, která každých 15 minut snímá ten dalekohled a můžete se na to podívat. Ta velká přehlídka SDSS se konala se zrcadlem o průměru 2,5 metru. Byla tam kamera, která měla mozaiku
30 čipů CCD, meznou magnitudu v červeném pásmu 22,5, za hodinu prohlédla 20 čtverečních stupňů oblohy, za hodinu byla schopna změřit 600 spekter. Celkem už má v archivu 700 000 spekter galaxií a kvasarů, 7 000 čtverečních stupňů je prohlédnuto, je to gigantická přehlídka, která teď přináší obrovské výsledky. O družici Swift jsem se už trochu zmiňoval, byla vypuštěna v listopadu 2004. Tohle je její hlavní obor energetický pro měkké záření gamma na ty záblesky. Kromě toho má rentgenový dalekohled pro zpřesnění polohy na 5 obloukových vteřin z těch původních 3 obloukových minut. A konečně má optický a ultrafilový dalekohled s průměrem zrcadla 30 cm, kde do 1 minuty se potom dostane už přesnost polohy lepší než jedna oblouková vteřina, a to bohatě stačí obrovským pozemním dalekohledům, aby získávali spektra a tím pádem také červené posuvy. Dostáváme se ke společenské rubrice. V loňském roce zemřelo několik skutečně světových astronomických a fyzikálních koryfejů, kteří se zasloužili o rozvoj astronomie. Především ve Spojených státech to byl John Bogle, člověk, který se věnoval celý život výzkumu neutrin, ale který vychoval také obrovskou spoustu dalších odborníků a byl velmi ctěn a milován astronomy všech generací. Čekalo se, že dostane Nobelovu cenu za své práce, které se týkají neutrin, ale bohužel se dávají tyhle ceny jenom živým, takže se tohoto vyznamenání nedočkal. Nestor světové fyziky Hans Bethe zemřel, jak vidíte, v úctyhodném věku 99 let. A byl to člověk, který se zasloužil zejména v astronomii o objevení termonukleární reakcí ve hvězdách, těch základních reakcí přeměny vodíku v helium, což je reakce, která také, jak víte, probíhá vnitru Slunce. Za to dostal Nobelovu cenu v roce 1967, ale jeho přínos teoretické fyzice je znamenitý ve všech možných směrech, zejména potom, pokud jde o kvantovou mechaniku. A v posledních desetiletích svého života se věnoval zejména výzkumu detonací supernov, modeloval výbuchy supernov a pracoval ještě do předloňského roku, aktivně publikoval, přednášel na konferencích, čili to je naprosto výjimečná postava světové fyziky. Dalším takovým výjimečným člověkem byl britský odborník Herman Bondy, kterého možná někteří z vás pamatují jako spolupracovníka Freda Hoyla, když dělali tu teorii ustáleného stavu vesmíru, ještě s Gouldem. Ale ta jeho hlavní práce byla nejenom vědecká, ale také organizační. Byl poradcem, vědeckým poradcem několika britských premiérů a zajímal se také o otázky filozofie, čili byla to taková jako všestranná postava, která bude hodně chybět. A konečně je to kanadský astronom Cameron, který je z nich sice nejmladší, ale který se zasloužil zejména o tu teorii nebo domněnku původně, že měsíc vznikl nárazem praměsíce na Zemi, a potom také o kompletní výklad toho, jak vznikla sluneční soustava, čili to je takový otec dnešní představy o vzniku sluneční soustavy z pramlhoviny pomocí těch planetesimál. Naše astronomie ztratila také významné odborníky, byl to slovenský profesor Anton Hajduk, který byl znám i zde v Brně dobře jako náš přední odborník při výzkumu meteorických rojů, zejména potom radarem. A doktor Petr Jakeš, který sice samozřejmě hlavním povoláním byl geolog, ale zabýval se hodně planetologií, jistě víte, že se podílel na analýze vzorků měsíčních hornin z programu Apollo, a navíc to byl znamenitý popularizátor astronomie a přírodních věd obecně. Z odměn a vyznamenání českých tady připomínám doktorku Soňu Ellerovou, která jako mladá astronomka získala prémii Otto Wichterleho Akademie věd České republiky za své práce, které se týkají výzkumu galaxie. Dále pak inženýr Pavel Příhoda z pražského planetária dostal cenu České astronomické společnosti nazvanou Litera astronomika, která se uděluje za literární dílo v popularizaci astronomie. A konečně bývalý ředitel Astronomického ústavu Akademie věd, doktor Ladislav Sehnal, získal Nušlovu cenu, která se uděluje za celoživotní významné dílo v astronomii rovněž Českou astronomickou společností. Se zahraničních cen bych připomněl aspoň tyto. Je to Descartova cena, kterou uděluje Evropská unie. Obyčejně těch cen se uděluje ročně několik, ale jedna z nich loni patřila astronomům. Byl to mezinárodní tým, vedený britskými astronomy,
který objevil binární pulzar s neobyčejnými vlastnostmi na jižní polokouli. O tom binárním pulzaru jsem tady referoval loni. To je ten pulzar, který dává možnosti ověřovat relativitu ještě s vyšší přesností než ten klasický binární pulzar, za který už byla Nobelova cena v minulosti. Dále francouzský astronom Edouze obdržel cenu Kalinga, kterou uděluje UNESCO za popularizaci vědy. To se uděluje ve všech oborech přírodních věd. Astronomů tam není mnoho, ale všiml jsem si, že tam byl svého času odměněn také ten fyzik Pierre Auger, po kterém se jmenuje observatoř v Argentině, za popularizační dílo. Velmi pozoruhodná je paní doktorka Katarína Čezarská, která je v současné době generální ředitelkou Evropské jižní observatoře. To je ta observatoř v Chile, která má dnes největší optické dalekohledy na světě. Tak ta byla v loňském roce zvolena zahraniční členkou hned tří významných světových akademií. Jednak to byla Americká akademie věd, Švédská akademie věd a Britská Royal Society. Paní doktorka Čezarská přijede letos do Prahy, protože v srpnu, jak asi většina z vás už ví, bude v Praze Světový astronomický kongres. Bude to už podruhé, co bude tento kongres v Praze. Poprvé byl v roce 1967. A doktorka Čezarská zde bude zvolena první ženou prezidentkou Mezinárodní astronomické unie. Takže se s ní možná mnozí uvidíte minimálně v televizi. Další francouzská doktorka Combesová se stala členkou prestižní francouzské akademie věd. To je ta akademie, která má ten omezený počet členů, takže když chcete se do ní dostat, tak především musíte nechat někoho umřít a potom je tam volné místo. A tohle je také velmi prestižní cena za kosmologii, Crawfordova cena, kterou dostali hned tři astronomové. Jim Gunn, ten to v podstatě dostal za ten projekt SDSS, o kterém jsem tady před chvílí hovořil, to je ten projekt prohlídky rekordního počtu galaxií a kvasarů. Jim Peebles je teoretik, který se hlavně zasloužil za výzkum reliktního záření a kosmologie celého vesmíru. A také Sir Martin Rees je velice známá osobnost. Je to britský královský astronom a teď čerstvě také předseda britské královské společnosti. A zabývá se vším možným, počínaje kvasary a končí černými děrami a mezi tím jsou zábleskové zdroje záření gamma. No prostě, co si vzpomenete v astronomii, že je zajímavé, tak Martin Rees to určitě dělá. Takže tahle trojice byla odměněna cenou, která to není úplně malá. Ale hlavně bych chtěl říct, že velmi pravděpodobně všichni tři se objeví v Praze také letos v srpnu, protože Mezinárodní astronomická unie je prostě prestižní podnik. Také bývalý prezident Mezinárodní astronomické unie, americký astronom Robert Kraft, dostal cenu, která je docela prestižní, a to je cena Brusselové, kterou uděluje Pacifická astronomická společnost. A konečně velice zvláštní případ je profesor Towns, který je znám tím, že pracuje v radioastronomii, zejména v radioastronomii molekul v mezihvězdném prostoru, ale jinak svou Nobelovu cenu už dostal svého času, a to za spolupráci na objevu laserů a maserů. A nyní čerstvě dostal takzvanou Templetonovu cenu, což je cena, která je věnována těm lidem, kteří se zasloužili o propojení vědy a spirituality. Ta cena je dotována velmi vysoko, protože ten zakladatel té ceny, Sir Templeton, tvrdí, že jestliže věda je důležitá, tak ta spiritualita je ještě důležitější, takže tomu se musí věnovat ještě větší pozornost. Na druhém konci toho spektra jsou ceny ironické a jedna z nich je ve Spojených státech. Na Harvardově univerzitě se v posledních 15 letech, v ten den, kdy se ve Stockholmu vyhlašují ceny Alfreda Nobela, tak tam se udělují ceny Ignáce Nobela, což byl bratr toho Alfreda. Ale on s tím jistě nesouhlasil, to prostě jenom se využívá toho, že v tom slově, v té zkratce, je ignorábus, tedy jako neznalost. Uděluje se za objevy, kterým se člověk nejprve směje a pak se musí zamyslet. Takhle je to definováno. A když se podíváte na ty internetové stránky, tak tam zjistíte, že tam vystupují opravdoví nositelé Nobelových cen ve velmi pitoreskních oblecích, že zpívají písničky, hrají opery, zametají scénu, prostě dělají všechny tyhle práce. A tam se sjedou ti, kteří byli odměněni v daném roce. Uděluje se tuším 10 těch cen, Ignáce Nobela každý rok. A odehrává se to v největším sále Harvardovy univerzity, která má kapacitu, ten sál má kapacitu asi 2,5 tisíce lidí, a dostat tam vstupenku je velmi těžké. Musíte si opravdu přispíšit a koupit si v předprodeji. Takže v loňském roce já jsem tady vybral aspoň 2 z těch cen Ignáce Nobela. Za chemii dostal cenu autor práce, který zjistil, experimentálně to zjistil, že člověk plave stejně rychle v sirupu jako ve vodě.
A cena za fyziku tu dostal zase kolektiv autorů, protože ten první autor už dávno umřel. A to je prokus, který běží v Austrálii od roku 1927, kdy je kostka dehtu zavěšená jaksi na držáku, tak aby mohla odkápnout, protože dehet je vlastně vazký, ale hodně má vysokou viskozitu. Takže v průměru jednou za 9 let kápne kapka a to se sledovalo dosud jenom očima, že? A naposledy už měli vypočítáno, že to bude někdy v listopadu roku 2000, takže se strojili aparaturu, která by to měla zachytit, protože ten celý úkaz toho padnutí té kapky trvá jenom asi desetinu sekundy a pak musíte zase 9 roku čekat. Takže tam udělali tady velice pečlivou aparaturu, která měla automaticky pracovat. Kapka ukápla, aparatura nepracovala. Teď do různého se mi vešlo několik různých věcí, pochopitelně. Ta první je, že ve Spojených státech existuje firma, která prodává jména hvězd. Jinými slovy, můžete jim poslat $54 a za to si vyberete nějakou hvězdu se seznamu, z katalogu a můžete ji pojmenovat podle sebe a oni vám vydají certifikát, že ta hvězda se tak jmenuje. Zatím se u nich přihlásilo a zaplatilo 1 milion zákazníků. A přitom hodnota té koupě je $0, což je pro Američany dosti zvláštní, že dokáží za něco takového dávat peníze, když oni tak si nechají vrtat kvůli každému centu koleno. Zajímavé ovšem je, že to pochopitelně nemá vůbec žádný smysl, protože tak, jak jsme tady v sále, tak bychom se mohli rovnou dohodnout na tom, že nějakou hvězdu pojmenujeme, jak chceme, a dáme si certifikáty o tom, že se ta hvězda tak jmenuje, a ty certifikáty přestanou mít smysl, když vyjdeme z této místnosti. Čili některé americké hvězdárny na to musely reagovat z toho důvodu, že najednou jim začali na hvězdárny chodit lidé a říkali, prosím vás, já mám tady tu hvězdu, ta se jmenuje Dědeček Joe a ona je v tomhle souhvězdí a má tyhle souřadnice, můžete mi ji ukázat? Jo? A teď se zjistilo, že ta hvězda skutečně na obloze existuje, je 22. hvězdné velikosti, že? Protože ty katalogy takové jsou, že? A to oni ty katalogy mají dobře. No, takže hvězdárny na to reagovali tím, že na svých internetových stránkách napsali, všechna nebeská tělesa se oficiálně nazývají na základě rozhodnutí Mezinárodní astronomické unie, která jediná má výhradní právo pojmenovávat nebeská tělesa oficiálně. Představte si, že ta firma, protože má 1 milion zákazníků, takže má těch $54 milionů a v podstatě ty certifikáty, to je kus papíru a to je všechno, co je jako jediná investice do toho biznesu, že? Tak mají také právníky, kteří jsou tak dobří a mazaní, že prostě donutili ty hvězdárny, aby to z těch internetových stránek tady to varování sundali, protože tím ohrožují svobodu podnikání, na to jsou teda v Americe těžké tresty. A ty hvězdárny absolutně nemají na právníky, kteří by zase nějakým způsobem zabránili těm prvním právníkům. Prostě Amerika je Amerika. Myslím, že bude jenom krátká doba, než tohle přijde sem. Další téma je kupodivu vážnější, než to vypadá. Přestupná sekunda. Jak jistě víte, zemská rotace není rovnoměrná, většinou se trochu brzdí a z toho důvodu máme dneska dva časy. Jeden čas, který se řídí sluncem, to je takzvaný univerzální koordinovaný čas, UTC, a pak máme čas, který je založen na kmitech atomů, a to je atomový čas nebo terestrický čas. A pochopitelně ty časy běží vlastně různě, protože zatímco věříme, že ten terestrický čas je skutečně rovnoměrný, plynoucí, tak u toho slunečního času, právě protože máme ten přesný terestrický, víme, že vlastně rovnoměrný není, že je tam to brzdění zemské rotace. Z toho důvodu Mezinárodní astronomická unie už před řadou let rozhodla, konkrétně v roce 1972, že když ten rozdíl mezi tím terestrickým časem a tím univerzálním koordinovaným přesáhne 0,7 sekundy, tak se při nejbližší příležitosti, to znamená obyčejně na Silvestra, o půlnoci je to taková vhodná chvíle, kdy to nikomu nevadí, tak se prostě přidá přestupná sekunda. To se také dělo a nemuselo se to ovšem dít každý rok, protože někdy teda ten rozdíl nebyl tak velký, tak se prostě vynechalo. Teď v poslední době to bylo dokonce tak, že ta zemská rotace je opravdu dosti konstantní, takže naposledy to bylo někdy v roce 1998, až teprve teď, zase v roce 2005, tedy po 7 letech, bylo potřeby přidat přestupnou sekundu. Takže se přidala a všechno se odehrálo normálně, takže teď ten rozdíl mezi tím koordinovaným časem a tím atomovým už je 33 sekund, protože se to kumuluje. To by bylo všechno v pořádku, ale zase je třeba uvážit, že existují ještě jiné služby než astronomové, kteří se řídí tím sluncem, a tedy občanský život se řídí sluncem přirozeně,
kteří potřebují naprosto plynulý ten terestrický atomový čas. Jsou to především počítačové sítě, které musí být s velkou přesností koordinovány a kde se jim žádné takové změny nehodí. A za druhé je to ten nový systém určování polohy GPS pomocí družic, který také potřebuje naprosto rovnoměrný systém, aby mohl dobře pracovat. Takže výsledek je ten, že tyto dva systémy, tedy to znamená koordinování počítačů a GPS, prostě přestupné sekundy neuznali a běželi si jakoby bez nich. A tyto instituce nyní navrhly, aby se ty přestupné sekundy vůbec zrušily, takže k tomu mělo dojít už koncem roku 2007, že by se prostě nic nepřidávalo. Jenomže všechno to má své háčky. Tak ten první háček je ten, pokud ty přestupné sekundy nezrušíme a budeme je používat k tomu, abychom měřili ty odchylky zemské rotace, tak se stane, že během pouhých 50 roků budeme muset přidávat dvě přestupné sekundy, čili nejenom v prosinci, ale také v červenci. Za 15 roků už by se museli přidávat každý měsíc. Ten důvod je ne v tom, že by se zpomalovala ta zemská rotace rychleji, ale protože se ty vlivy akumulují, že prostě sečítají se, takže ono to potom začíná se rozbíhat čím dál tím víc. Vzpomeňte si na problém mezi juliánským a gregoriánským kalendářem, jak to postupně narůstalo. Čili to je jakási obdoba tady tohoto problému. V roce 2900 ovšem by ten rozdíl byl mezi tím časem koordinovaným a tím atomovým celá hodina v případě, že bychom to nedělali. To znamená, že by nám slunce podle našich hodinek vrcholilo ve 13 hodin i bez letního času a s letním časem ve 14 hodin. Že? Tak to je taky teda dost nepříjemné, protože časem si umíte představit, že by nám slunce vrcholilo v době, kdyby bylo 23 hodin nebo 19 hodin. Že? Takže obojí má své problémy. A teď ten třetí problém je v tom, že GPS, jak víte, určuje polohu velmi přesně. Používá se zejména při letecké dopravě, kde je to naprosto úžasně pohodlné, že každé letadlo ví, kde je s přesností na několik málo metrů. Tak teďka už to tak přesně neví, protože se ukázalo, že tím, že nejsou ty přestupné sekundy, tak u těch rychlých letadel už ten rozdíl může být 1 až 3 kilometry. A to už je na srážku, že? Prostě to už jako může znamenat velké nebezpečí. Takže jak z toho ven, teďka vlastně nikdo neví a je z toho závažný problém. Tak zase něco veselějšího. Delší dobu se uvažuje o tom, jak měřit výkonnost vědeckých pracovníků. Vznikla celá disciplina, která se jmenuje scientometrie. Zpočátku se to dělalo tak, že se začali vědeckým pracovníkům počítat publikace. Jenomže s tím je háček, protože ty publikace se mohou brát velmi vážně, to znamená ve velice prestižních recenzovaných mezinárodních časopisech, pak mohou být méně prestižní, národní, případně nerecenzované časopisy a pak to tedy se zvrhává, takže jsem už také viděl, že si někteří vědečtí pracovníci jako do seznamu prací uvádějí publikace článků v novinách a podobně. Tak to jako nefungovalo, takže se zavedla jiná metoda a to je metoda tzv. Citací, čili se neberou práce, ale berou se odkazy na ty práce, takže máte práci na konci vždycky seznam literatury, tak tam prostě to je právě důležité, abyste tam ten odkaz měli a tím vaše, jaksi, váš vyhlas mezinárodní nebo národní roste. Dostanete lepší grant, nebo vůbec dostanete grant, nebo z vás udělají docenta nebo profesora, čili prostě tohle najednou začalo hrát velkou roli. Pochopitelně nebyly by to věci, aby nepřišli na to, jak to obejít, takže se domluvili obyčejně dvě skupiny, které pracují v příslušném oboru. A to tak, že ti první citovali ty druhé a ti druzí citovali ty první a ty oběma jim naskakovali s každou prací spousty citací a už to šlo docela pěkně nahoru. Takže teď vymysleli třetí pokus. Je to návrh argentinského fyzika, který pracuje ve Spojených států, který se jmenuje Jorge Hirsch a ten index se po něm jmenuje H. A jak se ten index počítá? Počítá se tak, že vezmete počet prací H, které byly ve vědecké literatuře citovány alespoň hkrát. A tím se to trochu, jakoby, řekl bych, ty extrémy vyruší. A výsledek je ten, že to závisí ještě stále na oborech. Takže například vůbec nejlepší světoví biologové mají ten index H až 190. Jinými slovy, mají 190 publikovaných prací, které byly alespoň 190krát, každá z nich aspoň 190krát citována. Ve fyzice je takovým rekordmanem americký teoretický fyzik Edward Witten, který působí v Princetonu a který se zabývá teorií superstrun, tak ten má ten index H 110. Jinak se ukázalo, že index H postačující pro to, aby vás zvolili do Americké akademie věd je 45 a aby byl v Americe badatel úspěšný, tak musí mít ten index H aspoň 20. A potom to jde ještě dolů a takhle byste se dostali až teda k těm, kteří mají ten index H menší než 1. Že? Samozřejmě má to jedno omezení.
Ten index H se dá počítat jenom pro ty vědecké pracovníky, kteří už pracují ve svém oboru dost dlouho, protože u mladých se nedá předpokládat, že by měli příliš vysoký index, protože teprve jsou na začátku své dráhy. Ale pro ty, kteří třeba chtějí být těmi univerzitními profesory, už to snad nějaký smysl má. Je zajímavé, že ovšem původ tady tohoto způsobu měření výkonnosti je v cyklistice, ale u známého astrofyzika první poloviny 20. století Sira Arthura Eddingtona. Eddington byl vynikající teoretický astrofyzik. Zasloužil se o výzkum stavby hvězd a jeho práce jsou dodnes klasické. Existuje pojem tzv. Eddingtonovy meze pro svítivost hvězd. A Eddington byl také vášnivý cyklista. Takže ve volném čase jezdil po Anglii na kole. A aby si kladl nějaké stále vyšší cíle, tak si vymyslel index N, který byl definován tak, že to byl počet dnů N, kdy ujel za jeden den na kole alespoň N mil. A ke konci svého života, on se dožil, myslím, tuším asi 60 roků, dosáhl indexu 75. Což teda není tak úplně slabý výkon, protože jinak jsou to ty míle, takže to máte, že nejméně 75 dnů ujel více než 75 mil za den, což je tuším asi 130 nebo 125 kilometrů. Takže to byl teda docela bravurní cyklista, když uvážíte, že musel hlavně dělat tu astrofyziku. No a teď se to dostalo do scientometrie. Americký vědecký týdeník Science na konci roku uveřejnil svůj vlastní seznam takových hitů nejzajímavějších vědeckých snímků roku 2005. A tam se umístili kromě jiných oborů také astronomie, tak tady uvádím ty astronomické snímky roku. Jednak, že se podařilo rekonstruovat na základě kosterních pozůstatků portrét Mikuláše Koperníka. Jednak, že sonda Mars Express, o které jsme tady dnes hodně hovořili, nasnímkovala krásně obrázek impaktního kráteru na Marsu s velkým plátem ledu na dně. Dále sonda Cassini zblízka snímkovala družici Dione, která má velmi zajímavě utvářený terén na povrchu. A konečně ten dalekohled Evropské jižní observatoře VLT zobrazil exoplanetu u té proměnné hvězdy GP-Loupy, jak jsme o tom také dneska tady hovořili. Science šel ještě dál a uvedl také objevy, které očekávají, že nastanou v roce 2006, kde zase je to přes celé přírodní vědy. Celkem je tam 8 různých položek, z toho jsou dvě astronomické. Jedna je, že se očekává, že v roce 2006 budou pozorovány gravitační vlny, právě proto, že se objevily ty splývající dvojhvězdy, zábleskové, krátké zábleskové zdroje, takže je velká šance, že právě při tom vzniká poměrně intenzivní záření gravitační. A druhé, že Pierre Auger, tedy ta observatoř v Argentině, že udělá významné objevy, které se týkají extrémně energetického kosmického záření. A teď už jsme na závěr u citátu. Normálně mi vám jeden, tentokrát jsem vybral dva a hned řeknu proč. Jeden ten citát pochází od astronoma, který ve vědě nemá tak velké výsledky, ale za to byl znamenitý popularizátor astronomie. Byl to francouzský astronom Camille Flammarion. A druhý zase pochází od člověka, který měl znamenité výsledky ve vědě, dokonce patří k největším astrofyzikům 20. století, jeho první poloviny, a to byl Američan Henry Russell, ten, který je podepsán na tom slavném diagramu Hertzsprungově Russellově, ale udělal ještě spoustu dalších věcí, zejména pokud se týká záchrytových dvojhvězd. Zajímavost těch citátů vysvětne i hned, když je teď odhalím. Ten první pochází z českého překladu Flammarionovy knihy pod názvem Divy nebeské, který vyšel v Praze roku 1908 a zní takto. Hutnost a jemnost chvostů komet jest tak nepatrná, že by bylo možno utnouti kus tak velký jako chrám Matky Boží v Paříži a vdechnout ho jako homeopatický prostředek. Na tom citátu je pěkné, že je pravdivý. Takhle to přesně je a myslím, že Flammarion tam dokonce v podtextu naznačuje směšnost homeopatie, což dneska mnoho lidí ve Francii by asi nepodepsalo. Ale on měl pravdu, pochopitelně. A ten druhý citát je naopak úplně špatně. Jsem naprosto přesvědčen, říká Russell, že něco je opravdu vážně špatně se současnou teorií zastoupení chemických prvků ve Slunci. Je nad Slunce jasnější, že vodík ve vesmíru nemůže být milionkrát hojnější než kovy. Kovy v astronomické hantýrce znamenají všechny prvky těžší než vodík a helium. Ten citát je z roku 1925. Právě v tom roce americká astronomka Cecilie Payneová-Gaposchkinová obhájila doktorskou disertaci jako první žena na Harvardově univerzitě v oboru astronomie.
ve které dokázala, že ve Slunci je vodík milionkrát hojnější než kovy. A to platí dodnes. Takže z toho plyne, že mohou i lidé, kteří třeba, jak říkám, mají prostřední výsledky ve vědě, se přesně trefit do budoucího vývoje vědy. A zase lidé, kteří jsou jasnozřiví tím, že udělali obrovské pokroky ve vědě, tak se mohou stejně úžasně tnout. Myslím, že z tohoto hlediska teď můžete posoudit moji přednášku. Děkuji vám za pozornost.